sice to vypadá tak, že se musím sám sebe natáčet, a myslím si, že je líbě, ale tomu tak není. Takže dobré odpoledne, dámy a pánové. Já vás tady vítám na besedě Společnosti pro trvalý udržitelný život. Tentokrát na téma nízkouhlíková budoucnost České republiky. A takhle si tedy dovolil přednášející upozornit, že to jako vždy pro potřeby lidí, kteří se nestihnou vyhnout, natáčíme a tak, jak je to natočené, tak bez jakéhokoliv úpravy to dáváme na web Stuže, kde je to k dispozici ke zhlédnutí. Zrovna tak máme sběru teda tu jednu prezentaci, že tam bude. Já vás jenom bych rád tady pár na pár drobností upozornil. Příští beseda, která se bude konat, opět první úterý v květnu, teda doufám. Kdo má kalendář, jestli se to úterý pracuje? To já vždycky zanedbám to. Takže to se dozvíme. Takže by měla být beseda na téma nízkoemisní zóny ve městech a spojené nějak jaksi s těmi následky toho prachu a prachových částic a dalších ještě horších částic z automobilové dopravy. Tak to by měla být beseda za měsíc. A potom bych vás rád pozval, a upřesním to ještě na webu Stuže, 11.5. pořádá zpráva CHKL Český kras, exkurzi do Českého krasu zajímavou. Vždycky na jaře se tam naši členové účastní, takže vám dám přesnější informace o tom. Mělo by to být 11.5. V červnu bychom se snažili uspořádat exkurzi na Šumavu. Kdybychom se snažili, abychom nás tam to předvedli, jak si obě strany sporu, abychom si my Pražáci a Nešumaváci mohli udělat trošku takový vlastní názor na věc Šumavy. To je snad skoro všechno. Ještě prosím vás, existuje Hnutí život web, na který jsem byl upozorněn, že Stuž se je tam jako figurující jako na prvním místě mezi členskými organizacemi toho Hnutí život. Není to pravda. Stuž nikdy jaksi neměla jakýkoliv zájem o to být členem Hnutí život. Jako s panem kolegou, který to dělá, to nějakým způsobem ještě dojednám, ale já jsem to o tom nevěděl. Takže já nebudu více zdržovat a předám slovo, kdo to vlastně moderuje. Hezké odpoledne. Tak, vítám vás na dnešní besedě věnované nízkouhlíkové budoucnosti naší země. Hned na začátek představím panelisty, že s vámi povedou debatu a potom slyšíte krátký úvod od kolegy z projektu ARM Dialog, v rámci něhož se tato beseda koná. Takže dnešními hosty jsou po mé pravici Vára Urbanová z Klimatické koalice, Pavel Závislický z Ministerstva životního prostředí, Vojtěch Kotecký z Glopolisu, Antonín Pejfar z Fyzikálního ústavu Akademie věd a ještě dorazí zhruba v 5 hodin Pavel Řežábek z ČEZu. Teď na úvod rovnou bych nechal promluvit Víta Hladíka z České geologické společnosti, který vám představí projekt, v rámci něhož se dnešní debata koná. A ještě se omlouvám, já jsem Daniel Vondr, už pracuji pro Zelený kruh a také se účastním práce na tomto projektu. Takže Vít Hladík z České geologické služby. Dobrý den, dámy a pánové. Jak už jste zaznamenali, dnešní debata je spolupořádána projektem ARM Dialog, což je projekt, který společně, nebo jehož českou část společně se Zeleným kruhem se snažíme organizovat. A já bych vás
teď v úvodu toho našeho dnešního setkání krátce rád seznámil s tím, o čem ten náš projekt je a proč právě dneska tady tuhle besedu spolu pořádám. Aren Dialog je projekt 7. rámcového programu Evropské unie. Patří do tématu mobilizace a vzájemné učení a do dílčího tématu akční plány ke společenským výzvám. Byl zahájen v roce 2012 a letos v listopadu bychom ho měli, doufejme, úspěšně uzavřít. Projekt koordinuje holandská konzultační firma Triari a v projektovém konzorciu je 17 institucí z 10 evropských zemí. Tady vidíte na mapě, které země se toho projektu účastní. Vidíte, že Česká republika je vlastně, asi držím daleko ten mikrofon, Česká republika je vlastně jediným zástupcem toho postkomunistického bloku, což přináší do projektu některé docela zajímavé aspekty. Můžete taky vidět, že partnery projektu jsou skutečně instituce relativně širokého spektra zaměření od výzkumných institucí přes univerzity, konzultační firmy až po nevládní organizace. Hlavním cílem toho projektu je organizace dialogů primárně mezi výzkumnými institucemi a organizacemi občanské společnosti, ale s postupem toho projektu se do něho zapojují nebo mají zapojit i další zainteresované strany. A jedním z hlavních cílů je vlastně taky jakési vzájemné učení, které je jedním z produktů toho dialogu, který se snažíme zorganizovat. Tohle je velmi zjednodušená struktura projektu. Vidíte, že v těch 10 zúčastněných zemích probíhá vlastně jakýsi 10 národních dialogů. Máme tam určitou společnou část na podporu toho procesu organizace těch dialogů a pak je tam další společná část, která je zaměřená vlastně na jakousi evropskou syntézu z těch jednotlivých zemí a pracuje se tam i teda na úrovni Evropské unie přímo v Bruselu. Ty národní dialogy mají jakési tři fáze, které jsou tady na tom slajdu znázorněny. My se teď nacházíme někde tady v druhé fázi toho národního dialogu, ještě tedy před tou tvorbou té vize, která by měla být jakýmsi vyvrcholením toho celého úsilí. Já se k těm jednotlivým fázím na chvíličku dostanu podrobněji. Pojďme se podívat jenom ve stručnosti, co už se v rámci toho projektu na té národní úrovni udělalo. Proběhla jakási přípravná fáze, která měla vlastně nás jako členy konzorcia na tu organizaci dialogu připravit. V rámci té přípravné fáze byla zpracována úvodní národní nízkouhlíková inventura, proběhlo jakési zmapování současného stavu a současné situace. Byly připraveny nějaké projektové materiály a jednou z hlavních aktivit té první části byla interview se stakeholdery. My jsme v rámci toho projektu udělali celkem 41 interview se zainteresovanými stranami, když se teda takhle řeknu škaredě česky. A já se, ty interview byly potom analyzovány jak po obsahové, tak po emocionální stránce a ta první fáze byla zakončena ustavením národního nízkouhlíkového panelu. Ale podívejme se teď trošku podrobněji na ta interview. My jsme v rámci ta metodika těch interview byla vlastně jednotná pro všech těch 10 zúčastněných zemí a byla všem
dotazovaný, položená tady tahle ta jakási velmi široká otázka, otevřená otázka, měli se vlastně zcela volně vyjádřit o svých představách o tom, jak by měla v budoucnu vypadat nízkouhlíková společnost. Celkem jsme těch interviewů v roce 2013 udělali 41, vzniklo z toho víc než 30 hodin audiozáznamů, které byly potom přepsány do textové podoby a byla provedena jednak obsahová analýza těch interviewů, v níž v jejím rámci byla identifikována nejfrekventovanější témata a byla provedena také jakási velmi základní analýza stakeholderů. A druhá část té analýzy byla takzvaná emocionální textová analýza, která měla za cíl podívat se na emoční nebo emocionální stránku těch interview, to je jakýsi inovativní přístup, který do toho projektu vnesli kolegové z Itálie, z Univerzity La Sapienza. Já se vám teď pokusím krátce ukázat pár výsledků, které na základě té analýzy těch interview vznikly. Tady jenom je pro vaši představu graf, který znázorňuje složení těch respondentů. My jsme se snažili, aby to složení těch respondentů bylo pokud možno vyvážené, aby vlastně žádná z těch skupin stakeholderů nebo těch zainteresovaných stran výrazně nepřevažovala, čili vidíte, že poměrně silně byly zastoupeny výzkumné instituce, průmysl, nevládní organizace, ale myslím si, že poměrně dobře i ministerstva a konzultační společnosti. Tady jenom pro zajímavost, nevím, jak moc to zezadu vidíte, to jsou nejčastěji zmiňovaná témata v rámci těch interview. Tady ty sloupečky znázorňují četnost, modře je vyznačeno, kolik respondentů se danému tématu věnovalo v té spontánní části do interview, čili v té primární odpovědi na tu široce položenou otázku, a červeně potom jsou reakce na dodatečné nebo doplňující otázky a vidíte, že v podstatě všichni se v rámci těch interview zmiňovali o fosilních palivech a uhlí, většina rovněž i o obnovitelných zdrojích a také o evropské klimatické a energetické politice. Tady je pak ještě jeden graf, který je vytažena jenom ta spontánní část těch interview. Čili vidíte, že v podstatě 3/4 dotazovaných skutečně zmiňovali fosilní paliva, obnovitelné zdroje a evropskou politiku. Zajímavé, že jenom asi polovina se zmínila v této souvislosti o změnách klimatu a naopak další zajímavý prvek je, že v podstatě polovina dotazovaných zcela spontánně hovořila o Energiewende v Německu. Asi vás nikoho nepřekvapí, že v takové, řekl bych, zjednodušené analýze těch odpovědí jsme dospěli k závěru, že v České republice v debatách na téma energie a změna klimatu se vyskytují dvě silné názorové skupiny s poměrně protichůdnými, až možná antagonistickými názory. My jsme je teda pracovně nazvali tradiční energie a zelené obnovitelné zdroje, ale to jsou názvy, které jsou skutečně jenom pracovní a není třeba z nich nic dalšího vyvozovat. Potom, kromě těchto dvou skupin, potom existuje relativně malá skupina, které říkáme pracovně centristická, která částečně sdílí názory tady těchto dvou vyhraněných skupin stakeholderů. Tady jsou některé
obvyklé argumenty té skupiny, kterou teda, jak jsem říkal, jsme nazvali tradiční energetika. Já teda alespoň ve stručnosti některé zmíním. Změna klimatu nebo přinejmenším antropogenní vliv na změnu klimatu nejsou zcela prokázány, čili nutnost dekarbonizace není zcela jednoznačná. Nízkouhlíkové technologie jsou drahé. Výroba elektřiny z obnovitelných zdrojů, tady je teda samozřejmě myšleno zejména solární a větrné elektrárny, je nebezpečná pro stabilitu sítě. Potenciál obnovitelných zdrojů je omezený. Jsou třeba stabilní a spolehlivé zdroje pro tzv. Baseload, to znamená, že do budoucna budeme potřebovat postavit nové jaderné bloky. A Energiewende v Německu je typickým příkladem toho, jak by se změny v energetice neměly dělat. Na druhou stranu obvyklé argumenty stakeholderů, které lze zařadit do té skupiny Green Renewable, neboli tedy podporovatelů obnovitelných zdrojů, jsou změna klimatu je naléhavý problém, který je třeba nějakým způsobem řešit, je teda třeba dekarbonizovat. Nízkouhlíkové technologie jsou jedinou možnou cestou dalšího vývoje. Obnovitelné zdroje by měly být rozvíjeny mnohem více a mnohem rychleji. Nové jaderné bloky nejsou potřeba a nejsou ekonomické. Je třeba změnit celý energetický systém České republiky. Česká republika je jakýmsi skoro posledním ostrovem tradiční energetiky v měnící se Evropě. A opět z hlediska německá Energiewende je typickým příkladem, který je hodný následování. Či to je jenom na příkladu tady těchto argumentů. Jsem chtěl dokumentovat, že ty názory těchto dvou skupin jsou skutečně poměrně často velmi, velmi protichůdné. Já se teď pokusím ukázat na několika slajdech výsledky té emocionální analýzy. Musím teda se přiznat, že se tady pouštím trochu na tenký led sociálních věd a pokud stále jsou přítomní kolegové s tímto vzděláním, tak se předem omlouvám za případné nepřesnosti. Ta emocionální textová analýza je jakýsi sociologicko-psychologický nástroj, který je vytvořený pro jakési systematické poznání emocionálního podkladu, kterým se řídí naše volby při nějakém rozhodování. A ty texty a ta slova jsou zkoumána podle takzvané emocionální hustoty. Na to existuje celá teorie, vypracovaná zejména psychologem, jehož jméno je Ignacio Mate Blanco, a z toho vlastně ta celá teorie na té Římské univerzitě La Sapienza vychází. Čili srovnáme-li tady tenhle ten přístup s takovou obvyklou analýzou textu, jak se provádí v těch obvyklých sociologických průzkumech, tak ta obvyklá analýza je založena na logickém a racionálním významu těch slov, která ti dotyční používají. Zatímco tady se pracuje skutečně s těmi emocionálními dimenzemi, čili ten celý systém je založen na tom, aby se pomocí té emocionální hustoty odkryla ta emocionální stránka toho celého problému. Čili je to jakási pokus o odkrytí nějakých kolektivních emocí, toho, co lidé cítí ne jako jednotlivci, ale jako komunita. Tady je, na tom slajdu je výsledek vlastně té analýzy, to celé se zpracovává strojově samozřejmě, protože v tom obrovském množství slov by se to nedalo ani jinak dělat. A tady vidíte, že jsou identifikovány jakési tři hlavní klastry, které ti naši respondenti těch interview používali.
je to, není to tak, že to je ve všech těch případech stejné. Některé země měly těch klastrů třeba 5. V našem případě teda se to, ty emoce všechny soustředují do tady těch 3 klastrů. Přičemž ten graf, to je jakýsi graf vlastně tam v tom pozadí, ten graf je ve skutečnosti navíc ještě trojrozměrný. To už nebylo jaksi v silách těch kolegů dodat ve vhodné grafice, takže ho máme takhle v ploše. No vidíte, že ta kruhy ty ukazují jakousi tu velikost těch klastrů, čili ten první klastr vpravo, který jsme nazvali lidé a klima, je nejsilnější. Ten se teda v těch interview vyskytoval skutečně nejčastěji. A on má jakýsi takový podtitul, který se byl nazván interní konfrontace, a myslím, že velmi dobře odráží ty rozpory, které jsem tam ukazoval v těch předchozích slajdech, že on reflektuje jakýsi pocit napětí v té interní debatě. Ten přechod té nízkouhlíkové společnosti je pociťován jakýsi problém, který vyžaduje důležitá rozhodnutí, která ovlivní pozici celé země v širším kontextu, ale lidé a tím pádem i tedy ty stakeholders nebo zainteresované strany se zdá, že tady s tímhletím mají prostě jakýsi emocionální problém, že pociťují, že je to něco obtížného, co bude prostě potřeba řešit a neví se příliš, jak by se to mělo udělat. Ten druhý klastr, já jsem tam schválně nechal teda ty anglické názvy, se jmenuje Burning Resources, a tady skutečně to slovo burning je použito v podstatě ve dvoj smyslu, protože samozřejmě burning jednak znamená spalování a vychází to z také asi té naší historické tradice, naší energetiky, která dlouhodobě je postavena na spalování fosilních paliv do značné míry. Ale zároveň to burning vyjadřuje jakési to hoření. Aktuální je, ty zdroje prostě dneska hoří, že jich ubývá. Což reflektuje de facto naši situaci ohledně ubývajících nebo končících ložisek uhlí a tak dále. Na jedné straně tady tento klastr odráží jakýsi pocit jistoty, který zejména v minulosti tady přicházel od té dostupnosti zdrojů, toho, že ty zdroje máme k dispozici, ale na druhou stranu je tady zaznívá jakási výzva pro určitou transformaci, a důležitou složkou tady slov v tomto klastru jsou technologie, které by měly být jakýmsi řešením této situace. A konečně máme ten třetí klastr, který je tam dole, a zase ten český překlad toho jeho názvu Economic Networking není asi úplně jednoznačný, čili můžeme to vyložit jako ekonomická spolupráce, ale jsou tam i ty prvky prostě toho mezinárodního networkingu, sítí, propojení s okolními zeměmi a tak dále. Když se podíváme na další slide, tak tady už je ta interpretace jakoby trošku graficky vylepšená. Vidíte, že mezi těmi jednotlivými klastry potom jsou jakési spojovací čáry, které v té teorii té textové analýzy se jmenují faktory. Ten první faktor odpovídá té interní změně a vlastně jaké musí řízení. A zase tady je to anglické slovo governing není úplně zase tak jako řízení, že to je jakýsi širší pojem, čili to, jak by se ta celá změna měla pojmout, organizovat a tak dále. Čili je tady jakýsi pocit nejistoty, obav o to, jak vlastně ten současný systém může najít tu cestu do budoucnosti, k té budoucnosti nízkouhlíkové. No a ten druhý faktor vlastně je
odráží jakousi nutnost souladu ekonomiky a technologie, čili odráží ekonomické a technologické aspekty té změny. A jak už jsem zmiňoval u toho popisu toho třetího klastru, objevuje se tady ten aspekt mezinárodní spolupráce a té pozice České republiky v mezinárodním kontextu. Já už teď nepůjdu dále do detailů, máme na to zhruba asi 20-stránkovou zprávu, kterou samozřejmě, pokud byste chtěli detailně studovat, vám můžeme poskytnout a připravujeme teda z toho nějaký kratší sumář, abychom byli schopni tady ty výsledky té emoční analýzy, řekněme, lépe prezentovat, než jsem se o to pokusil teď já. Každopádně jedním z zásadních závěrů tady té emoční analýzy je to, že ve společnosti je nutně potřeba jakéhosi zlepšení toho vzájemného dialogu. A to si myslím, že vlastně odráží i ten celý smysl toho našeho projektu. Já jenom teď ještě velmi stručně zmíním další činnosti, které proběhly v rámci vlastně té druhé fáze toho projektu, kdy jsme pracovali v tom našem národním nízkouhlíkovém panelu. Ten byl jakýmsi prvním stupněm toho národního dialogu. Jeho cílem teda kromě té iniciace toho dialogu bylo také zpracovat některé základní dokumenty, kterým se dostanu za chvilku. A pak tady vidíte ještě nějaká kritéria, která jsme při sestavování toho panelu brali v úvahu. A zase jsme měli zejména teda na mysli jakousi reprezentativnost a proporcionalitu. Samozřejmě chuť se zapojit a přínos pro práci panelu, ale taky řiditelnost, takže jsme nechtěli, aby ten panel byl příliš velký. Tady je složení toho panelu a jestli jste si vzali v předsálí ten náš diskuzní dokument, tak tam vlastně všichni ty členové panelu jsou vzadu představeni ve formě krátkých medailonků. Řada z nich, nebo někteří z nich tady dnes sedí a budou s vámi diskutovat. Když se podíváme zase na graf, tak vidíte, že jsme se, doufám, úspěšně snažili o jakési vyvážení opět se zástupci výzkumu, průmyslu, nevládních organizací a ministerstev. Měli jsme tam i jednoho zástupce investiční banky. Čili ten náš panel pracuje vlastně od února 2014, my jsme zatím 8 schůzek, pracovali jsme na těch dokumentech, které jsme zmiňovali, to znamená na národní nízkouhlíkové inventuře a diskuzních dokumentů, a pak jsme měli vlastně jakési vnitropanelové, bych řekl, diskuze na vybraná témata, která tady vidíte, a já nebudu všechny zmiňovat, možná že jsme měli přednášku profesora Hakeho z Forschungszentra Jülich o německé Energiewende, vyvolanou tím, jak už jsem zmiňoval, že i v těch interview ten německý příklad byl poměrně často zmiňován. Co nás ještě vlastně čeká? My jsme teď v té fázi toho rozšíření dialogu, takže vlastně ten náš seminář je jeden z těch dvou, které tady vidíte na tom panelu. Ještě chystáme jeden podobný v Brně, protože nám bylo vytýkáno, že všechny aktivity realizujeme v Praze a že všichni panelisté nebo členové panelu jsou Pražáci, takže jsme byli vyzváni k určitému zohlednění regionálního hlediska. A co ještě připravujeme v nejbližších týdnech, kdy se měl objevit na internetových stránkách našeho projektu online dotazník, který bude založen na těch otázkách, které najdete v tom našem diskuzním dokumentu. A budeme velmi rádi, pokud se tohoto našeho úsilí zúčastníte a tady tenhle ten
dotazník vyplníte a odešlete. Je to samozřejmě anonymní s tím, že potřebujeme zase každého respondenta zařadit do té příslušné skupiny stakeholderů nebo zainteresovaných stran. Měli bychom posléze teda pokročit ke zpracování té předeslané národní nízkouhlíkové vize, což bude poměrně asi docela obtížné z hlediska těch antagonismů mezi těmi jednotlivými skupinami. Na konec května, začátek června chystáme jakousi větší konferenci, kterou by měl ten náš národní dialog vyvrcholit a celý projekt potom bude zakončen závěrečnou mezinárodní konferencí v Bruselu v listopadu 2015. Toto už jsou skutečně poslední slajdy. Kolega Ondra už nervózně sleduje hodinky. Toto je projektový website celého toho projektu na adrese arendialog.eu. A tady vlastně v rámci tohoto webu máme i českou stránku, kde najdete mimo jiné i ty naše dokumenty, o kterých jsem mluvil, to znamená jednak ten diskuzní dokument, který jsme i vytiskli a můžete si ho tady vlastně vzít fyzicky a je tam i ta národní inventura, která je vlastně přílohou toho diskuzního dokumentu. To jsou ty dva dokumenty, takhle vypadají úplně strany. Je to všechno, děkuji vám za pozornost, omlouvám se, že jsem přetáhl čas. Děkuji Vítu Hladíkovi. A jenom připomenu, že vy jste to mluvilo o národní nízkouhlíkové panelu, že všichni dnešní panelisté, včetně toho nového, Pavla Žrávka z ČEZu, buď jsou ještě členy panelu, nebo případně Vojty Koteckého Kelly, členy panelu, mezi publikem ještě uvidíte Honzu Habarta z České zemědělské univerzity a CZBL, který je také členem panelu. A my se pokusíme v té první půlce, do první půlky té dnešní debaty se v tom panelu, tak jak jej tu vidíte, přidržet a diskutovat v rámci něho a za té druhé půlce bychom dali prostor vašim otázkám, bude tady hodinu a půl ještě na vaše otázky a na debatu o nich. Já bych to zkusil teď trošku rozehřát a v zahřívacím kole se zeptat panelistů všech, co si z té práce v nízkouhlíkovém národním panelu odnášejí, co je tam nějak zaujalo, co považují za nejzajímavější, s čím se v tom panelu setkali. Když si chcete někdo vzít první slovo. Nebudu vás nutit, to záleží na tom, jestli někdo chcete o tom promluvit, já vám to budu dát víc mikrofon. Jak už tady zaznělo, složení toho panelu bylo velmi pestré a tím pádem bylo velmi pestré i to spektrum názorů. A debata tím pádem byla někdy poměrně komplikovaná a zdlouhavá, ale díky tomu i zajímavá. Pokud bychom vlastně všichni měli už dopředu podobné názory, tak by to asi tak zajímavé nebylo. Dobrý den. Já jsem Pavel Řežábek z ČEZu a chtěl bych potvrdit, že skutečně to setkání a diskuze sami o sobě byly pro mě osobně tím největším přínosem. Poněvadž bylo zajímavé vidět názory stran, které jsou obvykle považovány za protistrany, za soupeřící. Bylo pro mě až překvapením, že v některých směrech jsme se shodli vlastně velmi snadno.
V některých směrech jsme aspoň pochopili, v čem je ten rozdíl. Snažil jsem se kolegům v panelu, kteří jsou z nevládních organizací, předat tu hlavní mantru každé komerční organizace, totiž že komerční organizace vznikla proto, aby vydělávala peníze pro svého zakladatele, což se mi snad nějakým způsobem podařilo, nebo aspoň ve svých vystoupeních oni tady ten můj pohled respektovali, ale celkově ta debata a diskuze pro mě, musím říct, byla obohacující, čili aspoň v něčem jsme dospěli zcela jasně ke shodě. Jestli to tady ještě někdo? No, pojďte. Já se když paradoxně myslím, že nejzajímavější na to, na těch debatách, nebylo to, že tam sešly různé názory. Sešlo to jako dostat dohromady různé názory na energetiku v Česku. Není až zas tak těžký. Stává se to poměrně často v nejrůznějších diskuzích od nedělního poledne až po tento ctěný sál. Ale já si myslím, že nejzajímavější na tom nebyly různé názory, ale různé perspektivy. Skutečně to, o čem mluví Pavel Řežábek, takže perspektiva firmy, která potřebuje, což je to vydělat svému zakladateli, ale především tu elektriku prodat, je úplně jiná než perspektiva někoho, kdo se zabývá tím, jak zajistit, aby ta elektrika cestou ještě taky někoho neudusila, což je taky docela důležité. Tak tohle porozumění tomu, že v energetice jsou nejenom různé názory, ale především různé perspektivy, různé praktické zkušenosti, které je potřeba dát dohromady, pokud chceme sestavit nějaký funkční model, ve kterém budeme schopni vyrábět elektriku, která se prodá a zároveň se tu společně neudusíme. Je potřeba reflektovat, brát v úvahu a zahrnout do nějaké smysluplné koncepce. To si myslím, že byl největší přínos. Tak já ještě zdůrazním jeden. Ono to tak vypadá, že vlastně výsledkem práce takového nízkouhlíkového panelu, kde se sešly různé perspektivy, bylo zjištění, že jsou vlastně dvě názorové skupiny, které se zásadně liší. Ale ve skutečnosti tím výsledkem je ještě něco mnohem výdečnějšího, a to, že se ten panel celý shodl na klíčových otázkách, které je třeba vyřešit, aby bylo možné naši zemi nasměrovat na tu nízkouhlíkovou cestu. A ty otázky najdete právě v tom diskuzním dokumentu, je jich zhruba 33, a my se tu pokusíme v té debatě v panelu některé z nich, které jsme jako organizátoři považovali za klíčové, tak se je pokusíme zodpovědět. Všechny samozřejmě nestihneme, ale ty klíčové zkusíme pro vás vybrat. A možná se právě na nich ukáže, jestli do budoucna je možná shoda na řešení těch otázek v rámci politické úrovně, v rámci společenské debaty. A to vlastně můžete moc posoudit sami z následující debaty. Já jsem se pokusil tu debatu, aby se dostalo na všechny, rozdělit tak, že v několika kruzích probereme ty klíčové otázky a vždycky oslovím dva panelisty, aby na ně se pokusili odpovědět, pokud možno z různých perspektiv. V té první skupině bych si dovolil oslovit Pavla Zámysleckého a Vojtěcha Koteckého, a to s otázkami, které se týkají, řekněme, politické roviny problému. A to ty otázky by zněly. Jaká míra angažovanosti České republiky v procesu změny energetiky je v našich ekonomických možnostech? To znamená, má být Česká republika spíš proaktivní? Má se snažit měnit energetiku v rámci Evropské unie, v rámci světa, nebo má jenom reagovat až na to, jak, co udělají jiné země, jak se vyvinou technologické možnosti, jaké budou trendy. A je teď Česká republika spíš v pozici černého pasažéra, který se veze s tím, jak ty trendy fungují, nebo se ty trendy snaží spolu ovlivňovat, spolu určovat, účastnit se na nich. Možná s tím pokusu odpovědět na ty dotazy. To není moc jednoduché nějak krátce na to zareagovat. Myslím si, že Česká republika nějakým způsobem nevyčkává, nebo je součástí toho dění už tím, že je členem Evropské unie.
a v Evropské unii se děje každý týden, každý měsíc mnoho věcí, které budoucí vývoj energetiky a vůbec ekonomiky významně ovlivňují. To znamená, že myslím, že Česká republika je uprostřed toho dění. Je otázka, jak moc a jak moc chytře nebo nešikovně využívá tuto svoji pozici a právo do těch jednotlivých věcí mluvit, nebo jak reaguje na určité vnější podněty. Když bych se zmínil, začal od konce, myslím si, že rozhodně nejsme tedy černým pasažérem, nebo nejsme v koutě, to se dá odvodit od řady statistik, které se týkají právě Česka vývoje posledních 20 let, kdy jsme na tom poměrně dobře, co se týká vývoje emisí skleníkových plynů například, nebo i třeba podílu obnovitelných zdrojů energie, kdy už v současné době se blížíme nebo jsme dosáhli cíle pro rok 2020. Ale jsou i věci, které jsou spíše negativní, které ale zase spíše souvisí s našimi vlastními přešlapy typu podpory OZE. Samozřejmě ten vývoj do budoucna a to, jak ho můžeme ovlivnit, je na velice sofistikovanou a složitou debatu, protože se těžko můžeme trefit do nějakého jednoho ideálního scénáře. To znamená, je potřeba vždycky těch scénářů, kdy se ta energetika a vůbec ekonomika může vyvíjet, je potřeba těch scénářů mít víc a nebýt tedy příliš překvapen různými krizemi, které se, nebo různými opravdu černými lapitěmi, které se tu objevují jedna za druhou. A mít v podstatě připravený scénář pro každý z těchto možných vývojů. To, v čem si myslím, že dlouhodobě se nedaří, tak to je mít nějakou schválenou vizi na úrovni státu. To znamená, to asi bude pro většinu z vás překvapení, že víte, co se nedaří schválit energetickou politiku dlouhodobě novou nebo aktualizovanou. Nedaří se pohnout s klimatickou politikou a s dalšími klíčovými dokumenty, což bylo dáno především tím, jak se tady rychle střídali předchozí vlády, nebo jim byla odvaha, chuť, ochota s tím něco dělat. Takže tam myslím, že ještě určitý deficit, a potom také určitě nějaká taková snaha se nestřílet do vlastní nohy u některých těch krátkodobých průšvihů typu obnovitelných zdrojů energie a jejich podpory. To je další věc, kde by tedy ta dlouhodobě stanovená vize a politika měly pomoci s tím, že ten celý stát bude fungovat moc nejvíce profesionálně. No. Ten problém, který řešíme, je v konečném posledku technologický. My začínáme utilitárně u nějakých politických opatření, legislativ, ekonomického kontextu, ale v konečném důsledku. Ten problém je technologický a pokud se ptáme na to, jestli byla ta otázka formulovaná přesně, tak si myslím, že v konečném důsledku my tu vlastně ta otázka se rovná otázce, jestli chceme být technologickým lídrem, anebo tím, kdo to bude nakonec montovat, když to teda budou vepředu někdo jiný. A já si myslím, že problém České republiky není v tom, že by chtěla být jedno nebo druhé. Problém je v tom, že to dělá nekonzistentně a nešikovně. Jsou bezesporu oblasti, ve kterých Česká republika chce být lídr. U nás je docela solidní politický, ekonomický konsenzus na tom, že chceme patřit mezi světové lídry technologickou špičku v jaderné energetice. Je to odvětví, které vyrábí elektřinu s poměrně nízkými emisemi, je to odvětví, které je součást moderní energetiky. A Česká republika tam má bezesporu ambici být vepředu. A je to na tom poměrně solidní společenský konsenzus, je na tom velmi silný politický konsenzus. Myslím si, že to, co je problémy, jsou zapravdu nekonzistence, neškodnost, protože na druhé straně v některých jiných odvětvích se naopak snažíme zůstat spíš pozadu a
hledat příležitosti, jak z nich vyklouznout. Což v důsledku, vzhledem k tomu, že odvětví se stávají součástí moderní energetiky, ty několikrát zmíněné obnovitelné zdroje jsou dobrým příkladem, povede nakonec k tomu, že opravdu budeme tím, kdo bude montovat. Já si myslím, že potřebujeme udělat dvě až tři důležité věci. Jednou je, že bychom měli formovat možná jiné kompletní vize energetiky, kterou se jako společnost shodneme. Ale to, co potřebujeme formulovat, je nějaký smysluplný cíl. O co tedy v naší energetické politice usilujeme? Já bych měl návrh, já si myslím, že bychom měli říct, že cílem naší energetické politiky je snížit závislost země na fosilních palivech. Razantně, systematicky, dlouhodobě začít snižovat krok po kroku závislost země na fosilních palivech. Bude to trvat dlouho, ale měli bychom na tom začít pracovat. A jsou různé příležitosti, kde to můžeme dělat a je to jedna věc, na které se patrně můžeme docela dobře shodnout a ve které totiž můžeme překonat tu polarizaci, o které hovořil doktor Hladík na začátku. Polarizaci, která vyplývá z těch průzkumů a kterou dobře vidíme ve společenských debatách, polarizaci mezi dvěma razantně odlišnými perspektivami, jak by měl vypadat energetický metabolismus naší ekonomiky. To je první poznámka. Druhá poznámka je, si myslím, že potřebujeme najít nějakou dílčí věc, na kterou se soustředíme a ve které se rozhodneme, že tedy budeme tím technologickým lídrem. My pravděpodobně nikdy nebudeme technologickým lídrem ve všem, ale možná bychom mohli najít něco, v čem budeme. Dánové se rozhodli, že povedou svět ve větrné energetice a docela se jim to daří. Rozhodli se k tomu, protože Dánsko má docela dobrou několika set letou zkušenost ve stavění lodí. A ve chvíli, kdy umíte stavit lodě, tak umíte taky stavit větrné elektrárny, umíte docela dobře stavit větrné elektrárny na moři. Z toho trochu vyplývá, že Česká republika pravděpodobně nebude úplně světovým lídrem ve větrné energetice, což mimochodem nevylučuje, že bychom možná mohli být svou starojiránskou tradicí docela zajímavým lídrem v nějaké dílčí komponentě větrné energetiky. Ale možná bychom se měli dívat po něčem jiném. Ilustrativní příklad odvětví, ve kterém Česká republika nepatří mezi úplně nejméně úspěšné země v Evropě, je všechno, co se týká budov. Pasivní domy, zateplování domů, lokální zdroje energie namontované na budovách, to je věc, která po tom relativním úspěchu zelené úsporám je u nás vnímána docela pozitivně, má podporu napříč ekonomikou, má podporu docela solidní politice, má podporu společenskou. Česká republika v tom má něco, co může něco, co se jí povedlo a co se naučila dělat, co umí. A možná je to jedno z odvětví, na které bychom se mohli soustředit a pokusit se stát možná ne světovým lídrem, ale jedním z několika světových lídrů. Takže si nemyslím, že bychom měli být lídrem v tom odvětví, na kterém je ta politická shoda, to je jaderná energetika, a snažit se v něm být nějakým tahounem světovým nebo evropským. Česká republika nikdy nebude světovým tahounem jaderné energetice. Ale myslím si, že to není věc, která by musela být nezbytně a priori vyloučená. No, je to věc, která tady nějaká tradice je, která nějak zapadá do české průmyslové tradice. Otázkou je, jestli je to reálný pro zemi velikosti takovou, jakou máme, protože něco jiného postavit pasivní dům a něco jiného postavit jadernou elektránu, ale úplně začalo tohle je věc, na kterou bych já se spíš měl tendenci sám ptát lidí, kteří do tohleto větví vidí víc země, než já. Tak, a my se tím pádem můžeme dostat k druhé otázce, která tomu dost směřuje a týká se ekonomické a sociální roviny přechodu k uhlíkové společnosti. A tady bych vyzval Pavla Řežábka a Vojtěcha Koteckého do protivěn názoru, což teda jsem zvědavý, jak to bude v téhle otázce fungovat. A to, do jaké míry a v jakém rozsahu a jakým způsobem vlastně mají být nízkouhlíkové technologie podporovány a finančně dotovány. Vezmeme-li za nízkouhlíkovou technologii i dotovanou jadernou energetiku, tak jakým způsobem má to dotování těch jednotlivých typů energií probíhat zdali vůbec a v jakém rozsahu. A pak se ještě dostaneme k druhé otázce, k formě, jakým energetiku provozovat. Tam známe ten významný rozdíl v ekonomických a sociálních dopadech energií nande v Německu a rozvoje obnovitelných zdrojů u nás. Kdy v Německu je ten obrat k obnovitelným zdrojům přinesl
významnou změnu vlastnictví v energetice a posun tomu vlastnictví družstevnímu a soukromému jednotlivců. Zatímco u nás pořád ještě držíme tu strukturu, kdy tu energetiku vlastně několik velkých společností a tohle s ní nic zásadního neprovedlo. Takže první otázka směřuje k tomu, jak dotovat nízkouhlíkové technologie. Shodneme se na tom, že chceme odejít od těch fosilních, které mimochodem byly také dotovány, ale dejme tomu, že od nich odejdeme a budeme dotovat jen ty zbývající dva typy technologií, obnovitelné zdroje a jádro. Začal od konce té otázky, jakým způsobem mají být finančně dotovány. A tady z toho mám vždycky kopřivku. Myslím si, že slovo dotace musel vynalézt ďábel. Rozumím tomu, že chceme podpořit třeba spoluobčany, kteří nemají dvě zdravé ruce a dvě zdravé nohy a zdravé tělo a zdravou mysl. Tam mě přijde na místě opravdu použít přímou podporu. Ale všechno ostatní, když má být dotováno, prostě nějakým způsobem pokřivuje realitu. Je možné to dělat, ale musíme přijmout ten fakt, že ta realita je tím pokřivena a tím víc je pokřivena, čím víc je ta dotace přímá, tím více, čím rozhodnutím nějakého úředníka nebo nějakého politického orgánu nebo třeba odborného orgánu, jakkoliv je nasměrována dotace, je to pokřivení. Pak ale ta otázka obsahovala ještě část, jakým způsobem mají být podporovány. A to je něco jiného. Jestliže panuje nějaká celoevropská shoda v tom, že má dojít k dekarbonizaci, a Evropská unie se tady na tom shodla, že v roce 2030 chce, aby emise poklesly o 40% dolů, oproti roku 1990, tak v tom případě je na místě použít nějaký nástroj, který k tomu povede. Ten nástroj tady máme, je to Evropský systém obchodování s povolenkami. Toho času zrovna z nějakých důvodů méně funkční, ale ten systém svého času byl velmi funkční a dokázal nasměrovat investice i dlouhodobé investice do toho, aby docházelo k dekarbonizaci. Podobně tedy máme nějaký evropský cíl pro rok 2030 v obnovitelných zdrojích. Ten cíl říká, chceme mít 27% energie z obnovitelných zdrojů v roce 2030. Když se podíváte, jak se to rozpadne do jednotlivých sektorů, tak v elektroenergetice to říká, bude 47% energie z obnovitelných zdrojů. Každá druhá megawatthodina v roce 2030. Je to politické rozhodnutí evropských států, má být každá druhá megawatthodina zelená. No a teď je zapotřebí opět proto vytvořit nějaké nástroje, ale ty nástroje by měly, samozřejmě vyžaduje to nějakou podporu, ale ty nástroje by vždy měly být pokud možno nepřímé, a nikoli prostě tady máte peníze na to, či ono, libovolné výši, ale použijeme nepřímé nástroje, ať už je to ten evropský systém obchodování s povolenkami, který zvedne cenu CO2 a učiní obnovitelné zdroje atraktivnějšími, nebo je to třeba systém, který nyní testují v Německu, že vypisují aukce na požadovaný tarif pro nové obnovitelné zdroje, cokoliv, ale pokud možno, prosím, nepřímého. Problém reality tkví v tom, že tuhle chvíli realita je taková, že nejlevnější pálit uhlí a vozit lidi do nemocnice. To je, a ještě nějakou dobu bude, ekonomická realita ceny surovin na světových trzích, se kterou buď to můžeme nechat tak, jak je, a skutečně postavit naši ekonomiku na tom, že budeme dál spalovat uhlí, dolovat spalovat uhlí, budeme dovážet ropu, zemní plyn a spalovat je. A nebo se můžeme rozhodnout do té ekonomiky nějakým způsobem intervenovat. A pokud chceme posunout ekonomiku někam jinam, pokud je o její energetický metabolismus, než jde dneska, tak stát bude muset nějak intervenovat do ekonomiky. A těch způsobů, přesně na těch způsobů, jakými do ní může intervenovat, je řada. A ano, v některých případech stát skutečně bude muset udělat to, že vezme nějaké peníze a někomu je dá.
Ilustrativní příklad je to, o čem jsem mluvil v minulém vstupu, zelená úsporám. Novákovi, zejména pak babička Nováková z Horní Lopty, není akciová společnost ČES a nemá ty desítky miliard někde v bance. Pokud chceme, aby babička Nováková přestala doma topit uhlím v 50 nebo kolik let starých kamnech a měnit vzduch v Horní Lhotě každou zimu na směs síry, prachu a trochu kyslíku, tak jí s tím budeme muset pomoct, protože ona sama tu investici do nějakého zateplení domů, výměny kotla a podobně není schopna udělat. V tuhle chvíli opravdu není jiné řešení. A nejenom u babiček Novákových slabě, sociálně slabých skupin na venkově, starších lidí na venkově, ale u velké části společnosti. Většina z nás v České republice nežije v Praze a nemá příjmy, jaké v Praze máme. Nezbude skutečně jiné řešení, než že stát přijde a nějakým způsobem jsou vstupní investicí, pomůže se vstupní investicí, která se často vyplatí, ale ty domácnosti prostě nemají na to, aby si vzali další hypotéku na zateplení domu, pořízení nového kotla a podobně. V některých případech přesně naopak, tím řešením může být jenom to, že stát přestane sám platit za to ohrožení lidí v těch nemocnicích, za provoz těch nemocnic a nechá někoho, kdo to znečištění vytváří, zaplatit ty škody, které způsobují. A možná to může být efektivnější a rychlejší řešení, jak v některých odvětvích posunout investice podstatně dopředu. V některých případech to může být regulatorní opatření. My se prostě můžeme rozhodnout, že jednoduše některé věci nedovolíme. A že panu Zažábkovi řekneme, že posled uhelné elektrárny, které překračují tohleto číslo, od roku 2028 zavře. A pokud je nezavře, tak mu zavřeme. A v některých případech to může být nějaký způsob opatření, které otevírá prostor pro investice, umožňuje investice a otevírá trh investicím do nových technologií, a to jsou právě ty nejrůznější modely podpory nových investic do nových technologií, které se objevují, u kterých u nás známe pevné výkupní ceny za obnovitelné zdroje, ale právě že v posledních letech se v Evropě objevují nové, radikálně odlišné modely, které možná v některých případech můžou být levnější, efektivnější a tržně konformnější. To, co potřebujeme ve skutečnosti udělat, bude nějaký mix všech těchto možných opatření. My se nemůžeme soustředit na jednu dílčí cestu. Děkuji. Tak jenom ještě poznámku k těm nepřímým dopadům, tam je často opomíná věc, my vlastně jakoby bez řečí platíme za právě to vožení do nemocnic, platíme za sanaci jaderné těžby uranu, platíme za dokonce někdy i přímé dotace na udržení nějakého dolu v činnosti ještě o kousek dál, než by bylo rentabilní. A přitom tu diskutujeme o těch, jako o největší hrozbě, o těch přímých dotacích, které vlastně tvoří zlomek toho všeho, co my do energetiky musíme platit tím nepřímým způsobem, na těch nepřímých nákladech. A jsou to pořád jedny peníze, jedna společnost a jedny daně a my to musíme nějakým způsobem zaplatit. Tak toho jsem se chtěl zeptat, Vojko zmiňoval mezi těmi nástroji právě řešení i těch nepřímých dotací, i toho, že bychom prostě za to neplatili, že bychom si za to nechali zaplatit ty skutečné původce, což by v případě fosilní energetiky znamenalo její poměrně rychlé vyloučení z trhu. Znamenalo by to ale i posledně vyšší náklady na jadernou energetiku, která vlastně byť nepřímým způsobem pro svůj rozvoj dotace taky potřebuje. Protože bez nich by se nemohly žádné nové elektrárny postavit. Takže ta otázka směřovala i k tomuhle, pokud nedotovat, tak tedy opravdu jestli nedotovat všechno, nebo dotovat jenom něco. A pokud dotovat, tak jakým systémem dobře, nepřijme dotace, pokud možno nepřijme, ale jak? Jestli si vybereme ten klíč, že budeme dotovat to, co je levnější, například větrnou energetiku na místo jaderné, nebo bude ten klíč někde jinde?
tedy asi na místě rozlišit takovou tu velkou energetiku a takovou tu malou energetiku. Skutečně, teď jsem strávil Velikonoce u svých předků na vesnici a skutečně tam jaksi není velká radost vylézt ven, prostě protože tam spalují to nejlevnější uhlí, je to poměrně chudý kraj. No a tady to je zapotřebí řešit v skutku nějakým způsobem zelená úsporám, něco co, nebo nová zelená úsporám, něco co přinese efektivně to odsíření vesnice, odsíření malého města. Ale ve skutečnosti tady to v celé té energetice je maličký zlomek energie. Celá spotřeba domácností tvoří zhruba 1/3 energií. 2/3 tvoří průmysl, služby a tak dále, doprava. A tam má smysl se soustředit zejména, aby tady ta velká energetika fungovala efektivně. A efektivně to znamená skutečně s co nejmenšími náklady, a to znamená tedy nutně tím tržním způsobem. Proto tam má smysl nastavit správnou hodnotu vstupů, co nejméně zkreslení. A tady do toho pak vstupuje, tak jak jste říkal, nemocnost lidí třeba, nebo problémy s klimatem. A proto třeba je tady na místě nacenit CO2, uvést ten systém do chodu. Je to vždycky otázka taková klasická, makroekonomická, jak nacenit externality. No, kdybychom to věděli, tak to započteme do ceny a je to tam a můžeme s tím hnedka pracovat. Právě potíž je v tom, že není jasné, jak nacenit externality, jak nacenit, jakou hodnotu má to, že ve vzduchu je o procento více NOXů nebo o 2% více CO2. Můžeme o tom vést velmi dlouhé debaty, lépe či hůře podložené, ale tu odpověď je skutečně mimořádně těžké se dobrat. A tady to nakonec musí být nějakým způsobem plus minus politické rozhodnutí, jak se s tím vypořádat. Třeba ve Spojených státech to řeší tak, že tam tak jako v Evropě máme systém obchodování s povolenkami na CO2, tak tam obchodují i s oxidy síry a oxidy dusíku. A je to způsob, který nějakým způsobem funguje a přináší tomu jasnou hodnotu. Klidně se lze představit, že o něčem takovém bude Evropa uvažovat také. Jak jste ještě zmínil, to mi přece jenom nedá, dotace na rozvoj jaderné energetiky. Já fakt si nevybavuju, že by tady byly nějaké dotace na rozvoj jaderné energetiky. Byly tady samozřejmě vývojová fáze, kdy vznikala jaderná energetika, tak tím, že jaderná energetika byl vedlejší produkt druhé světové války, rozvoje jaderných zbraní a dalšího rozvoje, tak samozřejmě tam spadly obrovité peníze a bylo by hrozná škoda ty peníze nevyužít. Ale když se podíváte dneska, když jsme třeba uvažovali o investici do jaderné elektrárny, tak ten tender nakonec byl zastaven právě proto, že prostě se to finančně v dané situaci na trhu nevyplácí. Ale řekněme se rovnou, na trhu se v dané situaci nevyplácí vůbec nic, ani uhelka, ani jaderka, ani vodní elektrárna, ani plynová, ani větrná, ani fotovoltaická, prostě žádná. Ten trh je těmi vnějšími zásahy, těmi dotacemi, těmi úředně stanovenými limity tak poničen, že prostě přestává tady v tom plnit svou funkci. To ano, tak přestává svou funkci. Já jsem měl na mysli právě ten klíč, ale jestli tedy, když už dotovala, tak jestli jádro nebo šestkrát víc za vítr nebo šestkrát vítr jádro, ale... To není šestkrát. No tak dobře, několikrát to je, víc. Několikrát to myslím, víc. Že je velmi dlouhá debata, kterou bychom na ní mohli svést. Ta studie druhý je úplně mimo. Takže, pokud se na ní odvoláváte s tou šestkou. No. Každopádně, no to souvisí s tou debatou o těch nepřímých nákladech. My samozřejmě můžeme vést dlouhou debatu o tom, kolik desítek nebo stovek miliard ty nepřímé náklady činí a po tu dobu je platit, po tu dobu, co tu debatu povedeme, nebo můžeme automaticky začít platit aspoň ty miliardy, zlomek těch nákladů, pravda, ale celkem nespochybnitelný zlomek, a pak se dobře věnovat tomu dopočtu toho zbytku. Ale zase je to debata na si delší úroveň a na jako jiné fórum. Já jsem se ještě chtěl podržet té otázky, to je družstevní formy vlastnictví, což je trochu neuralgický bod té debaty právě ve srovnání s Německem a ve srovnání s tou povinností
velké firmy vydělávat pro koncesionáře a držet tu pozici na tom trhu, zatímco ten rozvoj obnovitelných zdrojů, tak jak se proveden to Německu, směřuje přesně opačně. Sebrat těm velkým společnostem velký podíl na trhu, obrat je o ty peníze a dát je jiným společnostem. Takže vlastně otázka, jestli mám položit otázku tímhle směrem. Ta otázka zněla, jestli vidíte možnost, jak by ta družstevní forma vlastnictví se u nás mohla rozvíjet. Jestli si myslíte, že má oporu v legislativě, že je možné tímhle směrem u nás jít už za stávající podmínek, nebo je třeba to nějak změnit. To se dává. Já si především myslím, že v tom je trochu zavádějící to slovo družstevní, protože to, co ve skutečnosti, to, o čem se ve skutečnosti bavíme, je, že se proměňuje vlastnická struktura energetiky. A struktura energetiky. Struktura energetiky teď několik desítek let vypadala v Evropě tak, že většinu elektřiny vyráběla poměrně malý počet velkých firm, které měly poměrně veliké elektrárny a dodávaly elektřinu. Ten trh nějak fungoval několik desítek let a teď se začíná proměňovat. Začíná se proměňovat z řady různých důvodů. Protože razantně klesá cena některých technologií, nejenom obnovitelných zdrojů, ale také obnovitelných zdrojů. Protože došlo k liberalizaci elektroenergetiky asi před dvěma desítkami let, což úplně proměnilo situaci. To, co se teď děje, by bez ohledu na cenu technologií ještě před několika desítkami let vůbec v Evropě nebylo možné, protože nebylo možné, aby někdo měl doma svůj vlastní elektrárničko dodával sítě z principu. Zároveň to, že se nějak mění, a to tam možná skutečně největší roli sehrála ta německá debata, nějak se mění etos přístupu k energetice. No, možná už jenom kvůli těm dvěma změnám, o kterých jsem mluvil předtím, došlo k tomu, že se nějak ve společnosti začalo mluvit o tom, že by vlastně to mohlo být ještě tak, že elektřinu bude vyrábět někdo jiný než ten ČEZ. A že třeba lidi budou mít nějaké malé svoje rodinné elektrárničky, anebo že budou něco takového, jako jsou družstevní projekty, nějaké crowdfundingové projekty a podobně. Tenhle fenomén se objevuje. A já si myslím, že my potřebujeme udělat tři věci. Za prvé, si uvědomit, že tohle to prostě bude součástí evropské energetiky. V příštích několika desetiletích je to veliká změna, je to věc, kterou jsme v minulosti nezažili, je to věc, která tady bude a my se, ať se nám to líbí nebo nelíbí, někomu se to hodně líbí, někomu se vůbec nelíbí, ale my se prostě musíme naučit s tím žít, protože to je součást naší ekonomické, technologické a společenské reality. Za druhé potřebujeme se podívat po tom, že jsou v některých případech, právě protože energetika teď několik desetiletí vypadala úplně jinak, součástí například legislativy. Celkem zbytečné bariéry, které takovým typům projektů prostě komplikují život. Úplně zbytečně. A my se potřebujeme podívat po opatřeních, legislativních opatřeních, která nemusí nezbytně takové typy projektů podporovat, ale umožní jim žít. A tím jim otevírat trh. A pak si myslím, že třetí nejdůležitější a nejkomplikovanější problém, který před námi stojí, je, jak to nakombinovat. Protože nová energetika, drobná energetika, ať už družstevní, soukromá, rodina a tak dále, bude součástí evropské energetiky v příštích několika desetiletích. Ale stejně tak součástí evropské energetiky v příštích několika desetiletích a nejspíš zejména z počátku v převažující míře bude ta klasická velká energetika, která nemusí nezbytně být uhelná nebo jaderná, ale prostě klasická velká energetika, držená velkými firmami. A my se potřebujeme naučit nějak tyto dvě věci nakombinovat. Jinými slovy, když se zase dostaneme na ten začátek, my se potřebujeme naučit, jak kombinovat ty dva modely, které tady proti sobě v tuhle chvíli stojí, jako dva protivné póly. A tohle si myslím, že je největší problém, který před námi stojí. Jakým způsobem tyhle věci, které opravdu jsou tržně velmi obtížně kompatibilní v některých ohledech. Ano, ta nová energetika komplikuje život staré energetice. Ano, stará energetika je jistou překážkou pro novou energetiku. My se potřebujeme naučit nějaký způsob, jak dát dohromady družstevní větrnou elektrárnu, rodinnou solární elektrárnu a jaderný blok. My tohle to neumíme.
Neumíme to nikde v Evropě, komplikuje nám to život a potřebujeme najít nějaký způsob, jak tyhle věci začít dávat dohromady. A jedna z nejzajímavějších věcí, které se v evropské energetice v posledních letech dějí, je, že se tím velké energetické firmy začínají zatraceně zabývat. Zabývá se tím ČES, zabývají se tím velké energetické firmy v západní Evropě, začínají chápat, že mají nějaký problém a že se potřebují naučit s tímhle problémem nějak pracovat. Já bych tady potvrdil částečně ten závěr. Velké energetiky tady ten trend skutečně velmi sledují, velmi vnímají. Když se podíváme na první kolo obnovitelných zdrojů, ať to bylo v Německu, ať to bylo v Česku, tak tady podíl velkých energetik není veliký. Tady nějakých přes 2000 MW v soláru, přes toho má něco kolem 100 MW, čili asi 5%, to je opravdu jako zanedbatelná částečka. A vnímám, že tady skutečně obnovitelné zdroje porostou. Je to dáno částečně politickým rozhodnutím, tím 27% cílem, částečně tím, že ty obnovitelné zdroje udělali neskutečný a neuvěřitelný technologický pokrok, který vedl k jejich neskutečnému a neuvěřitelnému zlevnění. Takže tady to se stává postupně plnohodnotnou možností, aspoň v poměrně široké části dodávky. A tady ten trend skutečně půjde dál. A mohli bychom se na to dívat jako na problém. Dáváme přednost se na to dívat jako na příležitost. Tady ten segment poroste, no tak my na tom budeme nějakým způsobem participovat. Možná jste už slyšeli vyhlášení našeho pana ředitele Beneše, že do budoucna se připravujeme na to, aby až náš zákazník bude chtít si pořídit fotovoltaický panel na střechu, abychom mu i tuto možnost dokázali nabídnout. Nám je upřímně řečeno jedno, na čem vyděláváme. My jsme prostě naším akcionářem pověření k tomu, abychom mu přinášeli každoročně velmi slušnou dividendu. A je-li tato příležitost růstová v obnovitelných zdrojích, tak my klidně budeme stavět obnovitelné zdroje. Takže vnímáme tady ten trend, potvrzuji, že tady určitě je, určitě se bude rozvíjet a velké firmy na tom nějakým způsobem budou participovat. Trošku ještě bych se vrátil na ten úvodní dotaz. Tam byly takové, jako, to vlastně byly dva dotazy, jako dva cíle. Jeden byl zničit ty velké firmy, tak na tom teda opravdu se participovat nechceme. Na druhou stranu i ta koncentrace těch obnovitelných zdrojů, nebo ten růst obnovitelných zdrojů přináší příležitost i pro velké firmy, poněvadž dokáží mnohdy nakupovat v těch objemech mnohem větších a proto efektivněji. Dokáží procesovat velké projekty a když se podíváme, tak v Německu skutečně drobná výstavba je záležitost drobných družstev nebo spolků investičních skupin, ale velká výstavba, jako třeba park větrný v moři, to je záležitost velkých a finančních skupin, poněvadž ta investice je v zásadě srovnatelná s výstavbou jaderné elektrárny podle velikosti. Ale je to opravdu, potřebujete skoncentrovat obrovské množství know-how, techniky a financí a napřít to na jedno místo, pár kilometrů čtverečních moři, které osázíte vrtulemi. A tady to je zase teda příležitost asi pro velkou energetiku, nikoli pro malou rozpílenou prvnou. Já bych jenom poznámka úplně na okraj, bych dával trochu bacha na to, abychom v téhle debatě nezačali klást rovníku velká energetika rovná se ty staré technologie, malá energetika rovná se obnovitelné zdroje. Ono součástí toho trendu například, který pozměňuje energetiku, jsou například malé plynové technologie. Velmi malé plynové mikroturbíny jsou věc, která může tu energetiku také nějak dost významně pozměňovat a která je součástí toho nového trendu, daleko spíš než toho starého, jakkoliv je to fosilní palivo. Děkuju. Ještě se k tomuhle můžeme vrátit v debatě s publikem. A teď bych se obrátil na Antonína Frifara a ještě znovu na Pavla Řádka s otázkami technologií. A to trošku to naváže na debatu, kterou jsme teď měli. Jestli by přechod
k nízkouhlíkové ekonomice měl být technologicky neutrální, jak se občas lze slyšet. To znamená, že by všechny ty nízkouhlíkové technologie měly mít stejné podmínky, včetně těch eventuálně nepřímých dotací, včetně přístupu na trh a tak podobně. A nebo jestli si má stát anebo Evropská unie vybrat jenom některé technologie a podporovat je víc než jiné. A jestli jsou některé technologie, kterým by v kontextu České republiky měla být věnována zvláštní pozornost a bylo by možné zapojit do českého trhu. Děkuji za slovo. Já už jsem se skoro těšil, že budu první, kdo tady řekne slovo fotovoltaická nebo solární. Trvalo to hodinu, ale pak mě pan Řežáby předběhl. To je vlastně tak trochu odpověď na otázku začátku, proč jsme ten dialog vedli. Já jsem vlastně, motivace pro mě, proč se přidat byla, že jsme takový dialog vedli dlouhou dobu doma. Můj táta byl turbinář, pracoval v první Brněnské a zcela jistě by patřil do té první skupiny. Zatímco já jsem se vydal cestou, že už na škole jsme začali koketovat se slunečními články a táta mě vždycky říkal, až mě ukážeš první megawatt, tak to začnu brát vážně. A to je zcela správné hledisko a je vlastně zajímavé si to zasadit do téhleté časové škály, protože od té chvíle, kdy byl vymyšlený první sluneční článek pořádný, uplynulo přes 60 let, když potom tady v Praze začaly tenké křemíkové vrstvy pro sluneční články, tak mi bylo 6 roků. Teď se jich vyrábí něco okolo 50 km2, stalo asi 5 km2 ročně pro sluneční články. A sluneční články za těch 50 let udělali cestu od zdroje, který stál před těmi 50 lety asi 1000x víc než dneska. Dostali se na úroveň, že stojí zhruba tolik, co luxusní italské dlaždičky, které si dáváme do koupelny, takže můžeme obkládat budovy bez zábran. A dostal se do stavu, kdy je to slušný energetický zdroj. To prosím před těmi 50 lety nebyla pravda. Sluneční články před 50 lety čistě spotřebovávaly energii a hodili se jenom právě na to, aby se poslali na dušicích někam ven. Teď s touhle perspektivou je zajímavé říct si tak, co bude za těch 50 let dalších, protože se nám to pravděpodobně promění úplně a dost dobře nevíme, která ta technologie bude ta, která za 50 let bude ovlivňovat i ČES, anebo ještě daleko větší firmy, než je ČES někde dál. Ale můžeme si zkusit tak trochu vybírat, co by se nám mohlo hodit a do toho se dlouhodobě pouštět. Dlouhodobě pouštět znamená, že třeba když to budeme mít rozmyšlené, tak v tom směru povedeme výzkum. To je prosté, čisté, badatelské konání, které není motivované ničím jiným, než že ti výzkumníci chtějí udělat něco, co bude ostatní zajímat. Ani ne, že by z toho něco chtěli mít. A s touhle perspektivou si myslím, že se teď nabízí, co bychom měli dělat dál. Sluneční články už ani moc ne, protože to je technologie, která je hotová do té míry, že vlastně žádné další zlepšování moc nepotřebuje. To není moc strategické ode mě, protože to je to, co děláme. Ale myslím si, že to, co potřebujeme dělat, je ukládání energie. Ukládání energie na všech možných úrovních. Potřebujeme vymýšlet baterie a jiné možnosti, které nám dovolí energii použít jindy, než ji získáme. Jakým způsobem tohle podpořit? Já myslím, že to ani není potřeba podporovat cíleně. Lidé to prostě udělají právě proto, že to může být zajímavé a tohle, když budeme mít dostatečně velkou kapacitu pro výzkum, tak to přirozeně ty
výzkumníky bude zajímat a budou to dělat a budeme-li mít vytvořené prostředí, kde se lidé potkávají, aby si to mohli vzájemně předat a posunout to dál, tak to prostě bude fungovat. Od toho vlastně i ten dialog, který jsme vedli, mi přišel, že je zajímavý a potkávali jsme se v tomhletom dobře. Kdybychom měli vést debatu o tom, které z technologií ukládání energie, tak to je debata na delší technická a počítám, že v publiku bude řada lidí, která na to bude mít svůj názor, tak to téma můžeme nechat do té druhé půlky. Já bych taky začal vzpomínkou, když jsem byl ve třeťáku na vysoký, tak byly objeveny vysokoteplotní supravodiče. To je úchvatná technologie, poněvadž do té doby supravodič, což je látka, která vede elektřinu s nulovým odporem, prosím pěkně, ne něco blízkého nule, a je to fakt přesná nula. Teď už uděláte z toho supravodiče smíčku a necháte tam víc proud, tak on tam teče léta letoucí. A teďko najednou tady tu věc, která vždycky potřebovala chlazení kapaly mélium, což je strašně drahá záležitost, tak bylo možné chladit kapalným dusíkem, což je odpad s ocelárem, stojí to pár kaček, asi jako litr mlíka. A ono vám to tu elektriku vede taky takhle. A já jsem byl tehdy úplně fascinován a říkal jsem si, že to je jako nádherná technologie, tomu se budu v další oblasti, v další své činnosti věnovat. No, když se podívám, od té doby uplynulo mnoho a mnoho let, ale ten vývoj, veškerý pokrok je suma sumárum takřka nula. Prostě byla to slepá ulička, poněvadž ty materiály nové, to je něco jako keramika. Z keramiky prostě drát neudělal. Představte si, že by si v té době nějaký úředník rozhodl, že vlastně tady to je ta cesta a tam, že se napřou ty miliardy a to už je půjdeme. No to by byl pěkný průšvih. A proto si myslím, že je moc správně a moc dobře, když stát dotuje vědu, když vypisuje granty, cíleně zaměřuje bádání na oblasti ukládání energií, ale neříká, že to má být tím nebo oním způsobem. A myslím si, že do budoucna by podobně neměl říkat, že dekarbonizovat pomocí třeba fotovoltaiky, nebo větru, nebo takové té ukládání CO, oddělování a ukládání CO2, CCS technologie tomu říkají, nebo jakkoliv jinak, toto konkrétní rozhodnutí by ten stát měl nechat na trhu a měl by jenom vypsat, chci, aby množství CO2 bylo takové nebo makové. A nebo chci, aby množství OZE rostlo tímto tempem, ale už by měl nechat na tom trhu, co je nejlevnější způsob, jak toho dosáhnout. Já bych si další otázky nechal taky až na později. Ještě se k tomu vrátíme. A teďka bych vyzval pánu Urbanovou, která ještě mluvila, a Pavla Zámysleckého, k otázkám, které se týkají komunikace a dialogu, tedy toho předmětu vlastního toho našeho mezinárodního projektu. Pokusil jsem se z těch mnoha otázek, ke kterým panu dospěl, vybrat to, co zase navazuje trochu na tu naši současnou debatu, a to, jestli se konkrétně náklady na emise uhlíku, to znamená klíčový faktor omezování klimatických změn, měly promítnout do cen, tak aby to skutečně ovlivnilo zpětně rozhodování jednotlivců a společností. A jak do tohohle procesu snižování emisí zapojit nízkopříjmové skupiny, které na takovéhle promítnutí budou reagovat slaběji než ty skupiny s vyššími příjmy. Takže otázky jsou dvě. Jedna se týká nákladu na emise uhlíku, jestli a jak je promítnout do cen a v jakém rozsahu, aby to mělo vliv. A ta druhá otázka se týká nízkopříjmových skupin a tam zejména návaznosti na úspory. Problém externality, už toho tady dneska padlo poměrně hodně. Ta uhlíková daň je právě jednou z možností, jak adresovat ten problém externality.
a jak internalizovat vlastně tyto vnější náklady. Jedním vlastně z nejznámějších propagátorů té uhlíkové daně je James Hansen, kterého možná znáte. Je to současně i jeden z největších, nejvýznamnějších klimatologů světa. A on právě tu uhlíkovou daň považuje za nejlepší řešení, nejlepší nástroj pro řešení klimatické změny. On navrhuje zdanit uhlík přímo u zdroje, tedy přímo tam, kde to znečištění vzniká, což by vedlo k tomu, že to zdražení by se následně promítlo do cen všech produktů, které využívají nějakým způsobem fosilní paliva. A to by potom vlastně bylo tou informací pro spotřebitele, které ty produkty jsou vlastně uhlíkově nejvíce škodlivé, klimaticky nejvíce škodlivé. A jedním z významných vlastně atributů té uhlíkové daně je to, že vlastně by celý ten systém měl být výnosově neutrální. A my tento princip známe i z České republiky, protože před pár lety tady vlastně byl jakýsi pokus o zavedení ekologické daňové reformy. Ten princip té neutrality spočívá v tom, že všechno, co vyberete pomocí této nově zavedené uhlíkové daně, tak byste měli vrátit do společnosti, nejčastěji se to dělá prostřednictvím zlevnění zdanění práce. Takový vlastně příklad dobré praxe, který bývá ve světě uváděn, tak je Britská Kolumbie, jedna z provincií Kanady, kde byla uhlíková daň zavedena už před mnoha lety. A velmi dobře funguje, jedna, která vedla k významnému snížení emisí skleníkových plynů, ale stal se tedy současně za růstu ekonomiky a zároveň tato daň má podporu ze strany obyvatel. Tu uhlíkovou daň zavádí nebo zavedlo i řada evropských států. Zde v Evropě se ovšem potýkáme s tím, jakým způsobem nastavit ten vztah mezi uhlíkovou daní a systémem emisního obchodování, který, jak asi víte, pokrývá jenom některé sektory, zejména tedy energetiku a průmysl. A právě ty státy, které dodatečně zavedly uhlíkovou daň, tak nějakým způsobem řeší, pro které ty sektory tu daň zavést, či pro které zajistit nějakou výjimku, aby vlastně nedocházelo k dvojí regulaci těch stejných odvětví. Domnívám se tedy, že ta uhlíková daň je velmi dobrým, velmi efektivním nástrojem, ale tím, že už tady vlastně před 10 let máme zavedený systém emisního obchodování, tak je otázka, jak s tím vlastně dál v rámci Evropské unie. Ten systém emisního obchodování v současnosti nefunguje příliš dobře, v tom smyslu, že nepřináší dostatečnou motivaci pro snižování emisí. Současně nějaké náklady na jeho reformu jsou jistě nižší než náklady na jeho zrušení a plné nahrazení uhlíkovou daní. Takže je otázka, jakým způsobem tohle vlastně nakombinovat a nastavit ten vztah mezi těmi dvěma systémy nebo dvěmi nástroji. Pokud se mám vyjádřit trochu ještě k druhé otázce, tak u těch nízkopříjmových skupin obyvatel jsou asi dva největší problémy. První je ten, který už tady teda současně zazněl, že vlastně ty rodiny nemají vlastní kapitál, který by mohly investovat do těch opatření na úspor energií. A druhý problém je to, že oni často nemají ani vlastní bydlení. Oni tím pádem často nerozhodují o tom, zda v tom domě, ve kterém bydlí, se ty úspory provedou nebo ne, protože často prostě jsou tam pouze v nájmu. Ale oba tyto problémy samozřejmě mají nějaká řešení, řada těch řešení byla implementovaná v zahraničí. Samozřejmě ty programy jako Zelená úsporám, ať v České republice jsou velmi populární a dobře fungují, tak nemusí právě fungovat pro všechny ty skupiny obyvatel, protože oni právě nemají ten vlastní kapitál, který by nakombinovali společně s tou dotací, kterou dostanou od státu, a je proto potřeba přistoupit zřejmě k nějakým nástrojům, jako jsou účelově vázané bezúročinné půjčky nebo něco podobného. Pak je tady například i metoda zvaná EPC, kterou pravděpodobně znáte, která funguje na principu toho, že vlastně náklady na ta opatření jsou umořeny z úspor, která ta opatření dodávají.
Pak se dá vlastně zavést i řada motivačních prvků pro majitele domů, kteří ty jednotlivé byty pronajímají. Oni buď mají možnost například navýšit nájem o cenu o uspořené energie, a nebo je možné zavést nějaké daňové zvýhodnění, ať už pro ta opatření, která teda přenášejí ty energetické úspory, anebo právě pro ty majitele či investory, kteří investují do těchto opatření. Děkuju. Zmíněnou daňovou reformu i které si dalším nástrojem prosadilo Ministerstvo životního prostředí, tak Ministerstvo životního prostředí, jaké má další plány? No, s ekologickou daňovou reformou asi momentálně úplně zajímavé sledovat asi 4-5 let debatu na evropské úrovni o zavedení nějaké uhlíkové daně, která ve finále skončila tím, že komise tento svůj původní návrh úplně stáhla. A velice vtipná jsou vždycky, člověk může číst ta odůvodnění, proč komise ten svůj původní návrh stahuje, tak tam bylo napsáno, že návrh komise po diskuzi s členskými státy zcela pozbyl svého původního významu. Takže myslím, že to mluví úplně za vše, když zmizelo z toho návrhu CO2 daň, to CO2, potom tam skoro zmizela i ta daň, takže komise asi udělala dobře, že ten návrh stála. Ne, jakoby bez legrace není úplně jednoduché se dohodnout v rámci Unie na nějakém zdanění nebo nějaké společné evropské daní, poněvadž potřebujete absolutní souhlas všech členských států na rozdíl od jiných typů legislativy. A to tady v tom případě není jako vůbec jednoduché, to není asi jednoduché většině případů. Takže jakoby na nějakou společnou evropskou daň to v tuhle chvíli nevypadá. Jak už bylo řečeno, máme systém emisních povolenek, což je v podstatě vyplácení prostředků nebo zdanění také tuny CO2 nějakou cenou. Je to velice, velice podobné. Ten systém funguje, je v něm z určitých důvodů přebytek. Funguje přes ten přebytek. Samozřejmě, kdyby nefungoval, tak by ta cena naopak funguje, takže ukazuje, že ta cena CO2 je teďka nižší, než bychom potřebovali. Patrně dojde k nápravě jednorázové, která ho učiní stabilní ten systém po nějakou delší dobu bez ohledu, dejme tomu na nějaké špatné politické kroky nebo další vývoj v energetice a průmyslu. Ten systém od Evropské unie jako jedna z mála věcí se snaží a kopírovat i jiné státy, jako například Čína nebo Korea. Takže myslím si, že ten systém jakoby v různých modifikacích má do budoucna větší šanci na úspěch, než některé třeba mezinárodní dohody, kde se 190 států dohodne a přihlásí se k nějakému jednotnému cíli. Myslím si, že právě přes tento systém by mohl vzniknout nějaký jakoby světový uhlíkový trh a i ty státy jako Čína postupně poznají, že pak, když si ty cíle pro ten systém nastaví špatně, tak ten systém bude vykazovat cenu CO2 blízko nule a že pak, když ten systém nemá být pouze kosmetický, takže tam musí nastavit určitý deficit těch emisních povolenek nebo emisních práv. Takže myslím si, že jako systémem postupného se učení se vytváří tedy jednotlivé regionální obchodovací schémata, které mají šanci se do budoucna propojit. Takže to si myslím, že je úspěch, co se týká jakoby zdanění CO2, mimo teda systém obchodování, mimo EU ETS, průmysl, tak tam je to poměrně s otazníkem. Jsou tady země, které mají nějaké své národní zdanění, ale to je samozřejmě o velké politické odvaze jít do nějakého zdanění, které nemají okolní země, a o nějakém jakoby konsenzu napříč v podstatě všemi významnými politickými stranami. Těch možností je samozřejmě víc. Docela zajímavá je ta debata o tom odbourávání těch jakoby v vozovkách škodlivých dotací, protože
Poslední analýzy Mezinárodní energetické agentury vyplývá, že furt tady těch spořených dotací jako v tom celkovém úhrnu je víc, než kolik se dává do podpory tuším obnovitelných zdrojů a energetických úspor dohromady. A ono občas je složité ty jakoby vozovka škodlivé dotace identifikovat a vůbec potom z politického hlediska odstranit, protože ono se to třeba netýká jenom toho, že za x desítek let, což je další problém, musíme platit, dejme tomu, nějaké předčasné důchody horníkům na Ostravsku, což v tu chvíli, kdy se rozhoduje o té těžbě nebo o využití toho uhlí, může málo kdo tušit, ale ono se to třeba týká i dotací v zemědělství, vys aktivita podpory zelené nafty pro zemědělce a produkce extra domácích zemědělských výrobků, což je jako na první pohled bohulibé, většina lidí asi i politiků tomu zatleská, ale je to zase spojeno s produkcí nějakých externalit a emisí. Takže opravdu není jakoby jednoduché šmahem všechny dotace, které produkují nějaké emise navíc, je prostě šmahem pera škrtnout. Samozřejmě, myslím si, že v Evropské unii se ukázaly jako celkem využitelné i jiné politiky a nástroje a opatření, viz třeba určité standardy nejlepších technologií, nejlepších postupů třeba ve stavebnictví nebo u osobních automobilů, které řekl bych, že zatím víceméně mají pozitivní výsledky a pozitivní ohlas a díky tomu, že jsou nějakým způsobem dlouhodobé, tak i v podstatě průmysl, který by na ně měl nějakým způsobem reagovat, tak na ně reaguje a i to je jedna samozřejmě z možných cest. Samozřejmě problém je vždycky potom nějaký mix všeho dohromady, jak moc tedy efektivní nebo neefektivní je. Co se týká toho bydlení a těch nízkopříjmových skupin obyvatelstva, to je opravdu jakoby složitá debata, složitá věc, na kterou jsme už narazili. Samozřejmě i jsme zaznamenali jeden návrh nejmenované skupiny nebo nejmenovaného člověka, který usiloval o to diferencovat, se týká třeba podpor zelené úsporám nebo nové zelené úsporám, podle toho, jaký je sociální status toho žadatele, což teda opravdu řečeno jsme jakoby úplně tady tu myšlenku neuvítali, obzvlášť v České republice, kde žadatelé jsou velice vynalézaví, co se týká dokazování různých svých nároků na dotace. Ale ono už to tady říkala Bára, tam je rozdíl v tom, jestli teda se jedná o vlastnické bydlení nebo bydlení v tom nájmu, což je také případ těch sociálně slabších, kdy vlastně tam se dá pouze pracovat například s energetickým průkazem budovy, což je teďka nová věc, která si myslím, že se snad brzo uplatní v různých těch inzerátech, že se lidé budou vybírat bydlení podle toho, kolik potom zaplatí za energie. A samozřejmě i v těch energetických standardech budov, které teda tím, že by se měly postupně renovují, otázka je, jakým tempem, tak by měly mít postupně daleko nižší spotřebu, což třeba už se bude jednat o bydlení nájemní a to ty budovy budou na majetku města, tak by samozřejmě měly splňovat a měly procházet pravidelnou renovací a postupně se stávat teda nízkoenergetickými. U toho vlastního bydlení to je opravdu kuriozní, protože měli jsme debatu s Evropskou komisí, jsme jim vysvětlovali, jak by mělo být nastavení, jak chceme nastavit operační program životní prostředí a týkalo se to těch slavných kotlíkových dotací, kdy komise nebyla vůbec schopná jako nějakým způsobem pobrat, že tady jakoby sociálně slabí bydlí ve vlastních domech. Oni říkali, že nic takového neznají. A že teda, když už má někdo dům, takže rozhodně není sociálně slabý. Tak byla to taková zajímavá výměna, bohužel to bylo teda ještě přes telekonferenci, takže jsme nemohli ani vidět ten jejich výraz, jak se na to tváří. Ale je tomu skutečně tak, je to určité specifikum. Snažíme se to řešit teda aspoň jako ministerstvo životního prostředí přes teda ty kotlíkové dotace, které teda teď budou v rámci operačního programu ještě nově upravený, díky tomu, že i komise tam chce, aby tam bylo minimálně nějaká aktivita směřující ke snížení
energetické náročnosti toho domu, ale říkám, nemá to úplně jednoduché a nějaké přímočaré a nejlepší jedno řešení. A asi se v tomto případě bude jedno to nějaký kompromis, který jde teda především za kvalitou vzduší a v druhé řadě teda potom za snížením CO2 a spotřeby energie. Takže to asi všechno. Děkuji panu Talosickému. Teď máme asi hodinu a čtvrt pro vaše otázky, na které budou pane jste odpovídat, buď je cílte na někoho přímo panel nebo vůbec. Prosím. Já se jmenuji, no, ten mikrofon. Jo. Já se jmenuji Emanuel Svoboda a jsem členem ekologické komise ČSSD, což může potvrdit tadyhle magister Jiří Jákl. Takže v roce 2004 jsme tam projednávali ty obnovitelné zdroje. Je tam třeba pán, jmenuje se inženýr Lubomír Petružela, tak ten navrhoval, aby se veškerá klimatizace, aby byla poháněna fotovoltaikou. No je to logické, protože nejvíc svítí v letě, že jo, no takže bylo to zavrženo, protože říkali, to ještě sociální demokrati zrovna byli zase u vlády, že jo, 2004, že se tady nedá nikomu nic nařizovat. Jo, bylo by to bez dotací, ale čistě ty hotely a ty kongresový ty a tyhle ty fabriky a to, ty by měly povinnost mít klimatizaci, protože Petružela byl v USA a říkal, tam je největší spotřeba v letě, když je klimatizace. To mají blackouty v Kalifornii, jo? No a tady samozřejmě, že ne. No. Potom tam vystupoval Petr Petržílek, současný teda inženýr, doktor, současný poradce ve vládě, no ten samozřejmě propagoval fotovoltaiku, no a takže ještě tam byl inženýr Vladimír Valenta, lesní inženýr, a říkal, hele Petře, mně se ta podpora, ty dotace, nebude to tunel? A Petr říkal, ne. A Petře, prosím tě, nebude to na zemědělský půdě? Ne, nebude to na zemědělský půdě. No vidíte, kam jsme to dotáhli, úplně někam jinam. No. Teďka byl rok 2005. Můžeme k otázce? No já vám pak dám otázku. Je jenom hodinu až pro všechny. No já v rychlosti. Pozvali si do Lidového domu poslance z Německa, kteří dělali zrovna ty ekologické daně a tu podporu té energetiky. No tak tam vystupovali různě to tam. No samozřejmě sociální demokrati ne, ono to udusí český průmysl. To udusí český průmysl ne. Jo? Takže rozešli se pomalu vezli. Já jsem tam vystoupil a říkal jsem, nemůžete to brát jenom z tohohle důvodu, musíte to brát taky z vojenského strategického důvodu. Přeci když mám obnovitelný zdroj u mě, u sebe, tak je to určitý vojenský strategický tah, že jo, než dovážet, nebo, no samozřejmě Němci tleskali, naši ne, no. V roce 2006 jsem podal přes senátora Štětinu panu ministrovi Milanu Urbanovi, proč se u nás nepodporuje hlubinný geoterma, protože tady ty možnosti jsou pod Krušnohoří, že jo. No, napsal mi samozřejmě ne, jo, že ne, že se zatím s tím nepočítá. My jsme byli v 2013, tady pan Vondra už to může potvrdit, s paní Ješkovou jsme byli na Nové scéně u Národního divadla, byl tam zrovna pan Bursík a jednalo se o prolomení limitu. Paní Ješková tam pak přišla za panem Urbanem a něco mu povídala o limitech. Já jsem tam přišel s tím dopisem, který byl od něj podepsán, říkám,
Máte na to v současné době ten samý názor, pane exministře? Vy tady jste podepsal, on říkal, takovýhle papíru jsem podepsal, prosím tě, já už si nepamatuju, co jsem podepsal. No takže takhle se řeší... Poslední vzpomínka. Poslední vzpomínka. Jsou tu nadbytky z Německa, jo, z větru. Já jsem podal třeba zlepšovací návrh na ČES, tamhle panu Benešovi, že by se postavila přečerpávačka tady blízko u Prahy, u díloviště, že by se přečerpávalo z přehrady z Vranýla a že by tam byly tři jezera, bylo by to propojené. Do dneška jsem nedostal odpověď. Napsal jsem teda na ministerstvo financí, sekretářka mi odepsala, abych teda na ty jejich čezácký argumenty, které oni tam dávají, abych jim to teda jako položil, no tak jsem to tam napsal. Do dneška jsem nedostal Tak, co se dá dělat? Tak, ještě někdo má otázku? Polášková... Já budu strašně řvát. Polášková, jsem ze Stuže, původně jsem fyzikální chemik. Čili nejsem přímo odpůrce jaderné energetiky, to není žádný fyzikální chemik. Na druhé straně vidím problémy. A na třetí straně se mně zdá, že u nás je tak silné propojení politiky a energetiky, silné energetiky, která je silně nakloněna traditional energy group, nebo jak se to říká, že ta naděje na změnu je velmi malá. Zajímalo by mě, jaká je jiná podpora v Německu, že tam je možná masivní podpora obnovitelných zdrojů. A jeden dotaz, ještě takový drobný, který mám, je, nepodporujete přímou podporu nebo přímé dotace do energetiky. Vysvětlete mě, jak byste dokázali skrýt podporu stavby jaderných elektráren nebo bloků, což jsou naprosto miliardové a stamiliardové finance, které musí vždycky dnes podporovat stát, tak jak to dokážete schovat? Tak, to bude dvě otázky, co jsou vymouti německá investice. Tak, z hlediska té podpory v Německu třeba, nebo nejenom tam ohledně změny v energetice. Když se nové technologie stávají levnější, tak lidé je prostě začnou používat. To je právě případ třeba fotovoltaiky, která se stává levnější možností. Investičně je to momentálně často zdroj, který vám dá levnější energii, než když uzvolíte jinou možnost. Pak se to děje samo. Já si myslím, že ta změna není vynucená nějakým politickým zásahem. Dobře, ale u nás je propojení politiky a energetiky tak velké, že mám strach zbrždění spíš. V Německu, prosím vás, to je zákon, tam je energie erneuerbare Gesetz, který je zákon. Podle toho zákona se potom musíte chovat. Na tom zákoně je to nastavený, podpory jsou nastavené. A takový zákon tady neexistuje, tak tady teďka se bavíme o 10 kW, které by se možná mohly bez licence prostě dávat na střechy. A to Němci zavedli v roce 1990. Udělali tam 100 000 střech fotovoltaických v roce 1990. A tenhle ten energii erneuerbare Gesetz má teďka další pokračování, že teďka velice silný, ten první byl mnohem lepší. To znamená, a tady je problém ten, že minimálně se ta politika musí zdržet překážek pro zavedení obnovitelných zdrojů energie, jak se tady jmenují. A to tady není ten případ. Takže... Aby tento možná okomentoval situaci Německa. Německo je trošku jiné situace energeticky než Česká republika. My tady máme historicky poměrně rozvinutou těžbu hnědého uhlí, máme tady fungující jaderné bloky a tady tím je Česká republika
energeticky velmi slušně zabezpečena z domácích zdrojů na dlouhá léta dopředu. Co se týče Německa, tak to tady v té komfortní situaci rozhodně není. Oni mají část spotřeby krytou z hnědouhelek a část měli a ještě nějaký čas budou mít z jadere, které se rozhodli zavřít. Ale principiální důvod pro to, proč Německo je zelenější, není o nějakém zákonu, to je jenom důsledek. Tam prostě ty občani koupili možnost, přijali možnost za svou, že chtějí jít zelenou cestou. A to mohlo být z různých důvodů. Mohlo to být prostě proto, že vnímali Německo jako energeticky závislé na dovozech černého uhlí a plynu z vnějšího světa, nebo to prostě mohlo být proto, že žijí v bohatství a v nadbytku a rozhodli se, že zadotují tady tu cestu, podobně jako třeba svého času začali do těch nejluxusnějších aut montovat špiesky a tím oni zlevnili. No a podobně je to vlastně s těmi obnovitelnými zdroji. Když se tam nalilo dostatečné množství obrovské do výzkumu vývoje, tak oni se stali levnějšími. Ale prostě to mentální nastavení německé je tady v tom směru jiné než v Česku. Prostě domnívám se v posledku, protože ten německý spotřebitel má celkově větší příjmy a může si více dovolit než český spotřebitel. To je k tomu primárnímu jinému nastavení v Německu než v Česku. Jinak co se týče výstavby jaderné elektrárny, já si myslím, že tady není pochyb, že v současné době se nikdo nikam nechystá nic skrývat. Svého času, když situace na trhu s elektřinou byla pro energetické firmy optimističtější, to znamená, když cena elektřiny byla vyšší, no tak ČES se rozhodl a čistě z vlastního zdrojů postavil třeba, to teďka dostavuje, novou lednickou elektrárnu. Hnědouhelná elektrárna, naprosto bez dotací a dávalo to nějaký smysl v daném historickém kontextu a v daném očekávání. No a podobně jsme uvažovali i o jaderné elektrárně a v zásadě pořád jsme připraveni ji postavit, jenom prostě tady ta firma musí hospodařit s péčí řádného hospodáře, nemá jenom státního akcionáře, má i třetinu drobných akcionářů, kterým se management také musí zodpovídat. No a v rámci toho říká, ano, my umíme stavět jaderné elektrárny, umíme provozovat jaderné elektrárny, ale na rovinu tady to prostě v dnešním prostředí nevychází. Jestli státe chceš si zajistit svoji energetickou bezpečnost přes jaderné elektrárny, tak proto vytvoř podmínky, aby někdo, například my, mohl stavit jadernou elektrárnu. Já bych ještě okomentoval to, že jste připomněl ten zákon na podporu obnovitelných zdrojů. To je moc dobře, protože se můžeme poučit i z historické zkušenosti, ke které došlo v Japonsku. V Japonsku před asi 6 lety snížili podporu pro fotovoltaiku na nulu. To je prostě proto, že usoudili, že ten obor je už rozvinutý natolik, že se uživí. A co se stalo, bylo, že instalace fotovoltaiky poklesly téměř 10x, ne zcela, ale téměř 10x, posunuli se v čase zpátky a nadále rostly. Japonsko mezi tím prošlo tou situací, která se týkala Fukushimy a následného nedostatku energie, takže se vrátili k podpoře, mají znovu zavedenou podporu pro fotovoltaiku formou feed-in tarifu, takže se vrátili zase zpět. Ale ten experiment je zajímavý a myslím si, že se dostaneme do času, ne úplně blízkého, ale dostaneme se do času, kdy ta podpora pro obnovitelné zdroje bude zrušena. Prostě proto, že budou soutěžit na trhu energií ve velkém a nebudou ji už potřebovat. A dokonce se může stát, že ten zákon nebude dál udržitelný. Ve smyslu, že když mají obnovitelné zdroje přednost a jejich kapacita je taková, že se dostáváme do stavu, že třeba v Německu může téct sítí 60% elektřiny ze solárních elektráren, u nás to bývá řekněme 30 a něco,
tak v té chvíli ta soutěž už přestává být soutěží. Je to, začíná se to stát podporou dominantního partnera. Ve chvíli, kdy má možnost vyrábět, tak podporujeme toho jediného hráče, to vlastně už pak nedává smysl. Já si myslím, že v tom Německu, ono se to možná většinou říká politické rozhodnutí, on je to možná trochu zavádějící, no to bylo možná spíš společenské rozhodnutí, než politické rozhodnutí. Tam se prostě společnost nějak kolektivně velkou většinou rozhodla, že chce proměnit ekonomiku, že chce proměnit energetiku a že do toho půjde. Upřímně začalo mám trochu pochybnosti, jak moc důležitou roli v tom hrálo to, že je Německo bohatší než my. Mimochodem ty debaty v době, kdy v Německu začínaly, tak Německo o moc bohatší než my dneska nebylo. Jestli třeba myslím, že v tom daleko podstatnější roli se hrálo to, že německý úspěch posledních několika desetiletí do velké míry založen na technologickém průmyslu, na velmi kvalitním průmyslu s svou přidanou hodnotou, a Němci jsou na to velice hrdí a chápou to, co teď dělají jako součást tohohle trendu. A to je na tom možná nejzajímavější. My můžeme vést debatu o tom, jestli třeba to pořadí priorit, kterým se rozhodli, bylo úplně správné, jestli třeba měli začínat vypínáním jaderných elektráren a neměli třeba začít vypínáním uhelných elektráren. To je jako zajímavá debata, ale mně přijde skutečně zajímavé. Už jenom to rozhodnutí té společnosti, že teď půjde a začne systematicky pracovat na tom, že tu ekonomiku předělá, investuje do toho a během několika desetiletí dost razantně promění. To je první poznámka. Druhá poznámka, i to Německo mělo svoje problémy. Největší debata v Německu o energetice nebyla o jaderných elektrárnách. Byla ta německá debata o jaderných elektrárnách je poměrně nová, začala někdy v 70. letech. Největší, nejpalčivější, nejkomplikovanější debata v energetice, kterou Německo vedlo, byla diskuze o ukončení dotací do uhlí, do těžby uhlí. To je debata, kterou Němci začali někdy na konci 50. let. V tuhle chvíli rozhodnuto, že skončí s definitivní platností v roce 2018. Delší, komplikovanější, palčivější debata o jednom z klíčových politických rozhodnutí, které směřuje nějakým způsobem energetiku. Takže i to Německo má nějaké problémy, které... Samozřejmě, že ty dotace nebyly, protože by se německá společnost si spočítala, že je to nejvýhodnější, bylo to také, protože stejně jako u nás, v německé energetice a v německé ekonomice a politice významnou roli hrály nějaké zájmové skupiny, pro které bylo a je výhodné, aby masivní dotace do hnědouhelné energetiky, uhelné energetiky, nebo dobráně černouhelná energetika byly a pokračovaly. A proto si myslím, že to není tak úplně beznadějné u nás. Ono, máme své problémy, jako to jmenují Němci, možná i máme trochu komplikovanější než Němci, protože česká politika vypadá tak, jak vypadá, německá politika vypadá tak, jak vypadá, německý stát a český stát vypadají tak, jak vypadají. Ale také se některé věci dokážou pohnout a možná, že docela dobrým příkladem je i ta zelená úspora, zase, když ji tady všichni to pořád citujeme. Tady se léta vedly debaty o tom, že bychom měli něco začít dělat s energetickou efektivností ekonomiky, mluvilo se o tom, vždycky ve všech návrzích státní energetické koncepce bylo, že první prioritou bude vylepšení energetické efektivnosti ekonomiky a tím to končilo. A byla tady v zásadě představa, že bychom s tím chtěli něco dělat, ale nějak nikdo by to nevěděl, neuměl, nedokázal si představit, že bychom to udělali. Pak v jeden okamžik přišel Martin Bursík a řekl, já chci, aby vznikl takovýhle dotační program, ministerstvo sestavte mi. Ten program během asi půl roku vznikl. Začal jet, vznikla zelená úspora a tím se česká politika najednou ke svému velikému šoku dozvěděla, že jde proměňovat energetickou náročnost budov. Že existuje funkční opatření, které s ním dokáže něco udělat. A že to dělám ve velké. A v tu chvíli se investice do energetické efektivnosti budov staly politickým hitem české společnosti. Hitem českých politických stran. Všechny politické strany vám dojedný řeknou, že zelená úspora je přesně to, co chtějí dělat, do čeho chtějí investovat, zkomu se na tom všichni od Milana Urbana po Tomáše Chalupu.
a elektronická začala fungovat. Protože tady byl potřeba ten okamžik, kdybychom přišli na to praktickým případem, když jsme udělali ten průlom praktickým příkladem, na praktickém příkladu viděli, že to jde, že se to dá udělat, jenom je potřeba se vyhnout tou kávě a nastartovat to. Já jenom bych doplnila, jestli můžu doplnit tu otázku. Děkuji za odpovědi. Myslím si, že v tom Německu hrál roli i Weizsäcker, čili že hrají roli jednotlivé osobnosti a pokud naše čelné osobnosti jsou nevzdělané v energetické politice a vůbec v řadě jiných otázek, tak protože Weizsäcker dokázal obrátit nebo přispěl k velkému obratu německé energetiky svým faktorem 4 a tím, že se sám odvrátil od jaderné energetiky a prosazoval jiné věci. To je jedna věc a druhá věc je ještě jeden malý dotaz. Plánuje se nějaká speciální podpora ostrovních solárních systémů? To mně připadá jako rozumné řešení. Co se týká podpory vůbec fotovoltaiky a systému spojení s fotovoltaikou, a já myslím, že to asi projde nějakým vývojem. Možnost, kterou teď aktuálně vidím, tak je nějaké z dalších výzev v rámci Nové zelené úsporám, kdy v současné době nás se zaznamenalo, že v té výzvě letošní, která je ještě taková poměrně skromná, tak fotovoltaika není. To kvůli tomu, že říkáme dohromady to je asi 1,2 miliardy korun cca. A je to navíc jak pro rodinné domy, tak pro bytové. Takže myslím si, že správně ta fotovoltaika není, protože co myslím, že také důležité tady zavnímat, aby jsem to i řekl, my svůj cíl obnovitelné zdroje do 2020 plníme. Když to s tím cílem pro účinnost si myslím, že ještě budeme mít docela problém. Takže první věc je vždycky jakoby, v těch dotačních programech v téhle době do roku 2020 dávat absolutně největší důraz na úspory. A tu fotovoltaiku nebo různé systémy podporovat, dejme tomu doplňkově, když na to budou prostředky. A ty prostředky poměrně výrazné by v té nové zelené úsporám do roku 2020 být měly, protože jak předpokládáme, že poroste objem povolených aukcích a zároveň jejich cena, tak by v tom programu mohl být na jednu, dejme tomu ročně třeba 3, 4 až 5 miliard korun. Což je teda jakoby obrovská suma z hlediska toho, jaký tedy efektivně využít na tyto programy. Takže myslím si, že i ta debata se o tom povede. Samozřejmě otázka, jak nastavit, kolik dotovat na jaké systémy, jak velké, jestli náhodou třeba místo té technologie samotné fotovoltaické, třeba nepodporovat jenom systémy řízení, které dokáží nějakým způsobem inteligentně tu elektřinu uschovat nebo uspořit v době, kdy teda je vyrobená, ten majitel toho domu většinou není doma, kde v práci a potom ji potřebuje v nějakých večerních hodinách. Takže myslím, že ta debata se povede a je to asi šance, jak podpořit nějaké takové systémy právě z toho programu. Jinak ještě asi týkalo té energetické novele a o tom, že by mělo umožnit, aby se lidé mohli připojit se svou fotovoltaickou střechu do sítě a bez dotace. To je slyšet, prosím, kdyby to bylo. Tak asi víte o energetické novele, která je v parlamentu a která by měla umožnit, aby jednotlivé domácnosti se mohly připojit k síti s fotovoltaickým panelem na střeše a produkovat a dodávat do sítě v době, kdy produkuje a odebírat v době, kdy potřebují, s tím, že nebudou využívat ani obchodování, ani dotací a bude to fungovat jako základní měny toho proudu do stejné ceny. To je věc, která by mohla pomoci rozjet právě ty nejenom ostrovní systémy, ale hlavně opravdu to průběžné připojování
lidí, kteří mají volnou střechu, vlastně z burzy, tak jako je to v Německu a podobně, kde si velké firmy pronajímají ty střechy volné a nabízejí vlastně spoluúčast na tom společném projektu dodávek energie do sítě. Tohle doufujeme se rozjede a jak je vidět, není tomu potřebí dotací a jak je vidět to, že to nebylo doteďka možné, tak jak se mohla být chyba toho státu a taky to nemusela být chyba, prostě to nebylo tohle u téhle chvíli možné, to snad možné bude. Já mám teda jednu otázku na Vojtu Kotevskýho. On referoval té zelené úspoře, zelené úspora, ve smyslu, že by to měl být ten technologický směr, kterým jako by ta Česká republika vylepšila svoji technologickou a potenciál k tomu, aby mohla něco vyvážet, že se dává to s tím, s těmi, to, co máme, řekněme, jistou tradici v té jaderné energetice a řekněme, ty firmy dokážou něco vyvést. Můj dotaz teda směřuje k tomu, jestli by teda mohl říct, já to nevím, jo, takže proto se ptám, jaké teda ta zelená úspora přinesla, ne v oblasti, ano, koupili se nový kotle, zateplili se baráky, ale nějaká firma vyvinula nějaké nové technologie pro to zateplování a od nás to ti Němci kupují, jo, nebo kupují to Japonci a podobně. Jo, takže tohle z toho, kolik toho bylo, nebo jak se vyvinulo, protože zásadní věc, co tady nebylo oddělené, jako mluvil tady o tom kolega z fyzikálu, jo, a jako věda do vědy je něco jiného, dotace do vědy a něco jiného do nákupu fotovoltaiky, do nákupu jako zateplení a podobně. Dotace do vědy vždycky budou do jisté míry menší než je potřeba do třeba dotování takové fotovoltaiky a podle mě dotace do vědy je velice smysluplná. Mělo by to být tam otevřeno a mělo by to být třeba otevřeno, na to, krásně to ukazuje ten rozdíl mezi tou vysokoteplotní supravodivou. Dotace do vývoje a výzkumu okolo vysokoteplotní supravodivosti měly smysl před těmi 30 roky a mají smysl pořád, protože prostě víme tady třeba ty modré diody, že? Nebo jiný, který prostě se dlouho čekalo, než se na to přišlo a pak to byl obrovský průlom. Ale to je něco jiného, než kdyby někdo před těmi 30 lety rozhodl, že my už počítáme s vysokoteplotní supravodivostí ve své energetické politice a kvůli tomu nebudeme stavět tyhle a tyhle zdroje, protože je nebudeme potřebovat. No. Což je politika, která podle mě se uplatňuje do značné míry dnes, jako třeba tady bylo, se dost řekněme reflektuje. Ale potom mám teda druhý dotaz, čili jeden jsem měl na to. Druhý dotaz ve stylu. Jako to je zase tady. Zaznívá jako ten Weizsäcker to rozhodl, protože rozhodl o tom, že Německo nechce ty jaderky a nebude mít jaderky. Čili tam to bylo politické rozhodnutí, zakázání jednoho ze zdrojů. Do jistý míry, když se podívám tady na tu diskuzi i na ty materiály, já jsem to kolegovi, co řídí ten panel, jako psal, tak tam a priori už je postaveno takové to, a i v tý tady, jak se mluví, něco je stará energetika, něco nová, něco je moderní, něco je... Větrná energie tady byla staletí, to není nic nového, jo? Ale prostě tam je to vloženo, něco je špatný, něco dobrý. Jako když se vezme rozdělení jádro k fosilu a pak máme bezemisní zdroje, jako kdy, nebo nízkoemisní. Jako kdyby to jádro nebylo nízkoemisní zdroje, ale pro boha, elektroenergetice v tomhletom státě 36% dělá jádro bez nízkoemisní elektřiny a jenom 14% dělají obnovitelné zdroje. Pokud vezmeme Francii, 75%, v Německu pořád 19% a v Bavorsku 50% nízkoemisní elektřiny dělá jádro. Čili taková ta představa, jakože bez toho jádra se to udělá, kor ještě situaci, kdy my máme, jako, jaký máme větrné podmínky a sluneční podmínky, je značně, jako, myslím si, problematická. Další, čili můj dotaz směřuje, jestli teda opravdu tenhle ten panel jako chce, řekněme, udržet tu úroveň, jakože to nebude jako a priorně, řekněme, vyvážený a řekněme, nebude vylučovat nebo do jisté míry
řekněme, říkat už dopředu, tak tenhle ten zdroj nízkoemisní, jako ten se jako příliš využívat nemá. Ono už, když se podíváme na ty dotazy, je tam, jak nejefektivněji nebo jak nejlépe využít obnovitelné zdroje, ale jestli vůbec má smysl pokračovat v jádře. No, není otázka, jako jak nejlépe využít potenciál jaderné energie pro snížení emisí CO2. Jo? Čili to jsou takový jako, jo, a i v té diskuzi tady prostě opravdu celý to bylo vedený takový ne, jako takový ta neutrální pozice a řekněme využít všechny ty zdroje, abychom to, ale pozice jako, no tak jako to jádro, aby se bez toho jádra obejdeme. A ještě k těm velkým malým firmám. Když si vezmeme, tak v současnosti veškerá ta větrná a řekněme fotovoltaika i v Německu jako je umožněna tím, že tam přece jenom ty velké firmy předtím udělaly tu energetiku a tam mají dostatek uhelných, dostatek plynových a dostatek jaderných zdrojů zatím k tomu, aby do jisté míry jako udrželi rovnováhu té sítě. A představa, že se tam, a ta představa tam je a je opravdu faktem, že v Německu do jisté míry přikročili k tomu, že jdou ve směru likvidace těch jako firm, velkých firm. A představa, že když ty firmy zlikvidují, tak kdo bude provozovat, kdo bude dělat ty elektrárny, které umožňují fungování té sítě a umožňují to, že ta fotovoltaika, ten vítr tam můžou být. Pochopitelně ty firmy, to bylo přesně řečeno, ty firmy energetické, jako ty budou dělat to, co bude přinášet zisk. Oni napřed si nemysleli, že v těch malých, jakože ty dotace budou tak velké a bude to tak dlouho, aby jako prostě do toho mělo smysl. Teď jdou tam, kde jsou dotace, prostě. Ale kdo bude dělat ty elektrárny, které udrží tu síť, to teda jako je otázka. Tak. Otázek to bylo hodně. Já jenom ještě na upřesnění, když jsme tady mluvili o nízkouhlíkových technologiích, vždycky odpovídám za názory panelistů, nicméně otázky jsou vždycky kladeny, tak jak bude naformulovány panelem, to znamená... No ne, já jsem říkal, že ten panel a priori a, přistoupil k tomu, že... Dobře, ale to už jsme si vyříkali jako s předsedou toho panelu. Jinak ještě potom bych se rád vrátil k otázce právě, jaké ty nízkouhlíkové technologie podporovat, respektive kde si dát strop v dotacích. Ale k tomu se dostaneme až potom k odpovězení těch otázek, které tady padly. Chcete se někdo z něčeho z toho vymout? Jenom krátká reakce, která je nutně osobní. Já myslím, že kombinace jaderných a fotovoltaických elektráren je ideální. Předpokládá ovšem, že jaderné elektrárny v době, kdy produkují fotovoltaické, sníží svůj výkon. Což v tuto chvíli se neděje, ale je to technicky možné a dává to velký smysl. A byl by to model energetiky, který by třeba z mého pohledu byl velmi dobrý. Tam je otázka, co je jednodušší jako useknout, jestli tu fotovoltaiku nebo to jádro. Ale jinak v principu ekonomicky je to zhruba podobný, protože zhruba podobný, ne úplně, to by byla otázka diskuze. A jde to vždycky udělat, protože prostě vy nemusíte tu páru jako pouštět do... Prostě odstavíte tu turbínu. Reaktor pochopitelně nemůže běhat, jako musí mít do určitý... No, jako nemůže běhat úplně, ale jako vždycky můžete jako prostě zařídit to, že prostě přestanete vyrábět elektřinu. No, jako si ty vědomí toho konfliktu, hlavně ekologického. To není ekonomický konflikt. No, technologicky to možná je, ale pokud odstavíte jedno elektrárnu vždycky, když poběží, vždycky, když bude sítit slunce, tak pochopitelně bude ekonomika. Ne, jako to je v okamžiku, kdy dáte celý, když postavíte ty sluneční elektrárny jako na 100%, což se děje v Německu, ale to znamená, že to nejsou ty decentralizované na domečcích, ale jsou to ty s dodávkami do sítě a to zase jako dobře víme, že v podstatě momentálně je to jenom na grid parity a kdyby měla být postavená sluneční elektrárna, která se má sama, která má být bez dotací, jako dodavatel do sítě pro průmyslové podniky, tak není konkurence. V Japonsku máme minimálně. Tak, další otázky. Další kde, no. No. Tak. No, nevím, tak.
Co si mám povědět? Já se vrátím k té úplně původní otázce. Která byla přímo na mě. Jo, mimochodem, shodou okolností tady je docela živé a rostoucí odvětví výrobců, českých výrobců kotlů, kteří začínají být hodně zajímavým exportním segmentem. Ten několik firm, které jsou úspěšnými výrobci kotlů na biomasu. Ale já si myslím, že ta debata je totiž širší, ale totiž nejde o to, že bychom řekli, nacpeme peníze do výzkumu v odvětví XY. My se nemůžeme omezit jenom na výzkum. Stejně tak se nemůžeme omezit jenom na to, že uděláme nějakou zelenou úsporu. Ve skutečnosti se to vzájemně potenciuje. Potřebujeme se, pokud se rozhodneme, že chceme na nějakém odvětví stavět a že ho chceme rozvíjet, tak to znamená investovat vidím do výzkumu. Například to skutečně se stát inovativním lídrem. Zároveň ale samozřejmě to odvětví tady potřebuje mít okolo sebe ekonomické prostředí, ve kterém má nějaký odbyt, protože tím se to odvětví utváří. V tom Dánsku to samozřejmě byla kombinace toho, že tam byla nějaká státní podpora. Byla tam nějaká tradice stavby lodí a ta se překlopila v ty větrné elektrárny, ale zároveň tam bylo samozřejmě to, že Dánsko masivně investovalo do výstavby větrných elektráren a tudíž celý ten inovativní... No základní věc je, tam mají ten vítr. Přesně tak, a proto my se můžeme rozhodnout, že půjdeme do něčeho, co tady, pro co tady je poměrně významný potenciál, a to mi teda zrovna přijde, že ty věci kolem domů jsou docela zajímavá příležitost. Což může být zateplování, může to být technologie větrání, můžou to být nejrůznější technologie související s výrobou tepla, čistého tepla v těch domácnostech, může to být dokonce být technologie související s výrobou elektřiny v těch a tak dále. Nicméně to mi přijde, že pokud se tak podívám po těch odvětvích, která se tu nabízejí, tak tohleto je docela zajímavá příležitost. A pak mi tady přijde k té jedné energetice vlastně dvě poznámky. Jedna je procesně je to tak, že panel si nic nemyslí a panel si nic nemyslí. Panel je platforma pro debatu. Lidi, kteří, jak tady padlo v té... Já nevím, ale panel vytvořil nějakou publikaci, ve které do jistý míry jako prezentuje to, co si myslí. Ne? Ty otázky. Ty otázky nejsou dělány jako, řekněme, neutrálně. Já si myslím, že v tom panelu, jak jsem ho tak sledoval těch několik debat, je minimálně polovina lidí, kteří si myslí, že se určitě u nás mají stavit nové jaderné elektrárny. Dobře, ale to není jako v tomhle tom to... Jako já jsem slyšel, jako, nebo jestli to můžu... Ale... My jsme, jak jsem říkal s předsedou panelu, jsme si to vyříkali, on mi vysvětlil, proč tomu tak je, ale je to věc, která je faktem. To není, jsme se shodli na tom, že jsme otázky kladli podle tohohle dokumentu a shodli jsme se na tom, to je v pořádku. Ne, o tom nemluvím, já říkám, jako, že ten otázky toho panelu už jsou takhle koncipovaný, to nebylo nic proti vedení tady. Potom si myslím, že to tak skutečně není. Ta debata tam byla celou dobu hodně otevřená. Myslím si, že lidi, kteří si jasně myslí, že se do jaderných elektráren stavět mají. Jsou tam lidi, kteří si jasně myslí, že stavět nemají. Jsou tam lidi, kteří si myslí, že to je věc, která by měla zůstat otevřená, ve kterých nikdy se ta příležitost využít má, nikdy se využívat nezbytně nemusí. Ale Vojto, ale jistě cítíš, že je jiná otázka, kdyby tam bylo třeba napsáno ve stylu, jako je vůbec třeba stavět nějaké obnovitelné zdroje, a pak by byla otázka, jak využít co nejlépe potenciál jaderných elektráren. Tak jak by se na tohle to díval? Já jsem si můžu ukázat, není ta otázka je položená ještě obecněji. Tam je o nízkouhlíkových zdrojích dohromady, nejsou vyčleněné, neobnovitelné, ani jaderné. Proto jsem tu otázku neustále opakovaně pokládal v téhle formě a proto na ní takhle odpovídám. Já jsem tady nebyl, přiznám se, u formulace otázek. Takže tam mám možná trochu deficit a možná jsem nepostřehl součást debaty, která se tady objevila, ale docela bych si dovedl představit dobré důvod, proč to tak je. V Evropě je to v tuhle chvíli tak, že je v zásadě konsenzus na tom, že budeme stavit obnovitelné zdroje. Napříč Evropou. Kdo v Evropě si myslí, že by se nemělo investovat do obnovitelných zdrojů? Dokonce i Česká republika si myslí, že se má poměrně významně rozvíjet výroba elektřiny, energie z obnovitelných zdrojů. Zatímco v tom jádru je ta Evropa rozdělená tak půl.
Jsou tam země, které jsou jasně, chtějí investovat do jaderné energetiky, Británie, Francie, Česká republika, do jisté míry Slovensko a některé další. Jsou tam země, které si myslí, že v žádném případě. Jsou tam země, které si dokonce myslí, že se mají jaderné elektrárny vypínat dřív než uhelné. Takže skutečně obnovitelné zdroje v tuhle chvíli na evropském trhu jsou danost a realita a věc, která se bude dít. A jaderná energetika je věc, které se vede debata. Což si někdo můžeme myslet, že je možná proměněná příležitost. Ale prostě to tak je. No ne, ale jestli to máš jako dialog, tak to nemůžeš a dialog na český úrovni, který má se do jistý míry přenést českou, řekněme český myšlení na tu evropskou úroveň, tak když ti to takhle a priori už jako, což bylo přesně, co mi řekl pan předseda, že to bylo na základě toho, že v té Evropě to jádro není, jako je problematizováno, že jo, tak v tomhle tom směru se to podřídilo, se udělala určitá konformita té evropské typu. Protože prostě ve chvíli, kdy vlastně elektrárenskou společnost tady ničeho investuje, tak jako se nezídím stáním na české společnosti, ale tržní elektrárenky se pohybují jako, tady máme poměrně krátký čas, jak to nechci zdržovat, jo. Jo, dobře, takže další otázka. Já bych měl takový dvě napůl poznámky, napůl otázky. Když jsme se bavili o něčem jako uhlíková stopa u každého výrobku, říkám každýho, to je věc, která vlastně ta uhlíková daň při vytěžení nebo při překročení suroviny přes hranici v podstatě řeší perfektně. Jak je to u emisních povolenek? Protože třeba velkým problémem nebo velkým zdrojem emisí je zbytečná doprava. Jo, pardon, já jsem se nepředstavil, Pavel Sulka. Jsou schopny emisní povolenky taky řešit třeba takovou pitomost, jako že se mlíko vyprodukuje v Českých Budějovicích, doveze se do Německa a jogurty zpátky do Budějovic. Ta uhlíková daň v podstatě se tam promítne přes všechno, včetně výroby aut, výstavbu silnic a tak dále. Když to emisní povolenky, moje představa je, že asi tohle nepostihují. To by bylo jedno téma. A druhý téma by se týkalo v podstatě obnovitelných zdrojů. Formuloval bych to jako všech nestabilních nebo periodických zdrojů. V podstatě zásadní problém dneska je, už tady pan řekl, že chybí spolehlivá, levná, kapacitní akumulace. Čili tím to všechno jako je problematický. Ale až se tohle třeba podaří vyřešit, měli by producenti těchto nestabilních nebo periodických zdrojů, co fungují přes poledne a v noci ne, jakou míru by měli nést nákladů vlastně na tu akumulaci. V podstatě, pokud je to velký větrný park, tamhle srovnatelný s Temelínem, tak ten by měl mít ve svých povinnostech totéž, jako mají dneska, zajistit prostě kontinuální dodávku, všechny ty systémové služby a podobně. Zatím mám pocit, že jsou preferovaný tím, že se jich tohle plné míře netýká. Pokud se mýlím, omluvte se mě a opravte. Čili to jsou ty dvě věci. Já se začnu. To je opravdu zapeklitá. To musíte brát, to je jedno, jestli to jsou daně nebo povolenky, to je prostě jedna tuna CO2 nějakým způsobem zpoplatněna. A teďka jde o to, jakoby, co v tom řetězci jako zpoplatňujete, tam jste to nepoplatnil několikrát. Protože když vezmu třeba, jak jste říkal, produkci mléka, tak tam máte minimálně třeba vstup elektřinu, která pochází z velké energetiky, tak tam je povolenka, to znamená, je tam CO2 staženo. Pak máte zemědělství, to znamená ty krávičky, které produkují metán, které v tom zemědělství v tom systému zdanění nebo povolení. Ne, takže moje otázka byla, jestli to pokryje všechno, tak jako ta uhlíková daň, která opravdu tak jako DPH, vlastně se projeví v každém výrobku u jeho konečné produkce.
nebo jestli ty emisní povolenky pokryjí jenom část, jenom určitou oblast a určitá oblast je vynechaná, svým způsobem zvýhodněná nebo preferovaná. Kdybych vám odpověděl velice duše, tak je to prostě jenom část. Ale že se vám to bude stačit. Samozřejmě. To ne, samozřejmě. To je odpověď. Samozřejmě. Prostě jednoduchá, jako centrální daň. Čili z toho plyne, že tahle ta uhlíková daň je daleko spravedlivější a daleko lepší. No, můj názor. Jako možná spravedlivější, ale asi jako těžko říct, zase lepší. Protože v tom systému je tam jedna věc. U těch elektrárených tady máte dobře, několik, možná několik desítek. V tom celém systému v České republice je asi 300 zařízení, 300 firem méně, zařízení víc. A to je potom ten systém obchodování s povolenkami v České republice nebo na úrovni Unie, kde je několik tisíc, jakoby omezená skupina. Když by uvalila se daň na každého jednotlivce, spočítejte, kolik by to bylo milionů teda jako případů. A ta produkce jakoby není úplně jednoduchá. To znamená, jak na každého jednotlivce. Jestliže těžím s daním uhlí v lomu, ropu při překročení hranic, plyn při překročení hranic, tak máte dokonce míň subjektů než na ty povolenky. Ale mluvíme o zemědělství, o to potravě. Se projeví přesně na tom, koupíš si uhlí, koupíš si benzín, z rafinérky, ta už to má ve svým. Jako DPH taky neděláte u každého jednotlivce, v podstatě do toho výrobku se promítne v tom řetězu tím vstupním procesem. Není to úplně jednoduchý, třeba u toho zemědělství minimálně ne, ale u nějakých drobný produkce. Jako říkám, daně kouzelná je asi spravedlivější než částečně zahrnutí povolenek, ale jako rozhodně není jednodušší. Ještě jsem bych mohl dodat k tomu, ten evropský systém obchodování s povolenkami samozřejmě pokrývá jenom vybrané sektory, ale vedle toho nyní se objevují i úvahy, jestli třeba nemá pokrývat právě i dopravu. Tak tady to je pak jako na politickém rozhodnutí, jestli to tam se přidá nebo ne. Co je ale ještě významnější, že vlastně celá ta debata kolem toho EUET vznikla tak, že ten cíl je, že jen určitý objem uhlíku má být vypuštěn v nějakém časovém horizontu a víc ho nechceme pustit. A tady to se právě dobře zajišťuje tím systémem EUETS, prostě vydáte povolenek jenom toto dané množství a víc ne. Když to ta daň nikdy nezajistí, jestli s náhodou toho CO2 nevypustí víc, nebo jestli tu daň třeba nenastavíte moc vysoko a pak si jich vypustí zase zbytečně málo, ale to hospodářství tím strašně zrusíte. Takže to ten objemový cíl se právě nejlépe dosahuje tady přes ten EUETS. Možná ještě komentoval ten druhý moment, jak jsem se ptal, intermitentní zdroje, ty co přerušování vyrábějí, kdy se jim zlíbí a jak se s tím popasovat do budoucna. Evropská unie v zásadě vnímá, že tady ty technologie se stávají už skoro komerčními a proto na ně uvaluje a hodlá uvalovat čím dál tím víc tržní přístup a v něčem, co my běžně nazýváme State Aid Guidelines for Renewables, čili to jsou, jak se jmenuje česky, pravidla státní pomoci pro obnovitelné zdroje, tak tam už požaduje, aby zdroje od 2016 nové velké jednotky, aby za prvé soutěžili v aukci o podporu, že už to nebude ten bezpečný tarif, pohodlný pro všechny investory, ale už to bude něco trošku rizikovější, už si musí zasoutěžit o podporu a v Německu už teď právě poprvé vyhlásili tady tu aukci na fotovoltaiku a se zájmem někdy, myslím, že 5. května se mají objevit výsledky. No a další bod, který je tam požadován tady v těch pravidlech, je, aby všichni tyto velcí výrobci byli povinni, tak jako každá jiná velká elektrárna, nominovat svoji výrobu, čili dopředu říct si, kolik budou v kterou hodinu vyrábět, a potom, aby nesli odpovědnost za tu odchylku, což typicky znamená, že buď to zaplatí nějakou podpůrnou službu, ale zároveň se rozvíjí další faktor, a to je funkčnější a ještě více funkční trh. A ten trh dokáže dodat neuvěřitelnou flexibilitu. Když se začalo obchodovat, tak se obchodovalo vlastně třeba rok dopředu.
roční produkty. No a postupně se to zkracuje, takže dneska i v České republice se obchoduje takzvaný intraday, čili vnitrodenní obchodování, čili v rámci jednoho dne můžete nakoupit elektřinu, takže když nominujete dopředu, ať už jste klasická elektrárna nebo jakákoliv jiná, a teď vidíte, ono vlastně ta výroba nebude, tak můžete jít na trh a dokoupit si poměrně vlastně levně, překvapivě levně po většinu hodin tu energii, kterou jste slíbil dodat. Takže tady ty dvě věci přichází, čím dál tím víc ta Evropská unie hodlá na obnovitelné zdroje, které měly doposud bezpochyby velmi preferenční zacházení, uplatnit standardní energetická pravidla, ale zároveň taky otevírá víc a víc ten trh, aby těm obnovitelným zdrojům umožnila si sáhnout na tu dostupnou flexibilitu, která na tom trhu je. My jsme tady úplně na začátku se snad všichni shodli na tom, že nejlepší, co potřebujeme, že potřebujeme k tím opatřením přistupovat pragmaticky. Na různá odvětví se hodí různé typy opatření. Pokud má potřebu snížit emise z hnědouhelných elektráren, z uhelných elektráren, tak nejlepší bude použít obchodování s emisemi, protože tam se můžu úplně konkrétně říct, vypustíte tolik a nic víc. Zatímco na auta je asi lepší použít daň, protože nemůžu mít několik milionů plátců povolenek, kdo si pořizují povolenky a proto potřebuju to řešit nějakým jiným způsobem a je tam výhodnější ta daň, která se úplně nehodí u těch elektráren z důvodu, o kterých se tady mluvilo. Zatímco když potřebuju přimět domácnosti, aby si vyčistili vytápění tak, a zateplili domy, tak není vhodná ani uhlíková daň, ani nasazení povolenek, protože ani jedno z toho nepomůže ty domácnosti, to nepotřebují sdělovat, že by se jim vyplatilo, nebo nepotřebují tlačit k tomu, aby se jim vyplatilo zateplit domy. Oni to dokonce vědí, že se jim vyplatí zateplit domy, ale oni na to jednoduše nemají, oni mají na to všechny investice. A v případě, že jim zavedeme ať už obchodovatelné povolenky, anebo nějakou uhlíkovou daň, tak jedině k čemu to povede, že jim to špinavý to peníze ještě víc zdražíme. Ale nějaký tím nepřimějeme k tomu, aby ho vyměnili, protože si to nemůžou dovolit. A možná, že úplně nejlepší ilustrace toho, jak jde pragmaticky používat opatření, ale je potřeba si dívat sektor po sektoru, jak co, kde použít, dělat co je vhodnější, co je méně vhodný, je daň z emisí oxidu dusíku, která je ve Švédsku, zavedli asi před 25 lety. A mně přijde, že to je opatření, který je na hraně geniality. Švédská daň z emisí oxidu dusíku spočívá v tom, že všechny elektrárny, uhelné elektrárny, platí nějakou daň z emisí oxidu dusíku. Stát tu daň vezme a to množství, které vybere, zase mezi ty stejné elektrárny rozdělí, aniž by jedinou korunu nechal. Vtip toho opatření samozřejmě spočívá v tom, že ho vybírá podle toho, kolik vypustí emisí a rozděluje zpátky podle toho, kolik vyrobí elektřiny. Což v praxi znamená, že špinavý elektrárny tímhle opatřením úplně přímo dávají peníze svým čistějším konkurentům. Což je samozřejmě geniální opatření, které velmi účinně motivuje ty špinavé, aby investovali do vyčištění a do nějakého snížení emisí oxidu dusíku. Tohle je samozřejmě opatření, které ale jde použít jenom ve velmi úzkém sektoru, kde si ty firmy mezi sebou navzájem přímo konkurují, to znamená mezi dvěma různýma uhelnýma elektrárnama. Protože to je úplně ta stejná technologie v zásadě, jenomže někdy je špinavější, někdy je čistší. A prodává tu stejnou věc těm stejným zákazníkům. Nemůžete tuhle tu věc udělat mezi uhelnou elektrárnou a autem. Protože ty sice obojí vyrábějí oxid dusíku, ale navzájem si vůbec nekonkurují, takže celý vtip té daně by přestala existovat ve chvíli, kdy bychom do toho nějaká auta zahrnuli. Tohle je pragmatický uvažování. Je to situace, kdy vybereme jedno dílčí odvětví a na něj použijeme nějaký konkrétní praktický opatření, který v tom odvětví se hodí použít. Zatímco na té auto uděláme něco úplně jiného. Například překážeme výrobcům, aby dodávali na tach jenom auta, které mají nějaký emisní standard, což poměrně běžně děláme. Já bych měl dvě laické otázky, protože já se energetice nevyznám. Takže první
před dvěma měsíci na rádiu Leonardo byla diskuze energetiků, kde hovořil Němec a Francouz. A padla tam taková závěrečná věta, že úkolem dne Evropě je energetická integrace. Jestliže to je skutečně tak aktuální, tak to chápu tak, že ta Evropa, když se bude dávat dohromady, tak se projeví dominance těch nejsilnějších hospodářských, nejsilnějších států, to je dejme tomu to Německo a Francie, a ti ostatní, jako jsme my, se musíme přizpůsobit. Mohli byste k tomu něco říct, jaký to bude mít dopad na nás? Druhá je otázka, jak to bude s nízkouhlíkovou energetikou nebo ekonomikou vůbec, když koncem minulého roku se tvrdě diskutovalo o prolamování neprolomitelných limitů a zase s těžbou uhlí. To si jde zase proti sobě. Jestli byste mi to mohli vysvětlit, jak to bude fungovat. Jinak, co říká pan Koutecký, to je pravda s tím, že my jsme ten východ Evropy, kde nový země, jiná civilizační úroveň proti západu, tady je možný, že vlastník domku je chudý. Ale to je to, protože tam ta Evropa pokročila už jinam, to je na jiný úrovni, ale tady ty možnosti jsou a skutečně, tak jak jste to říkal, že jsou lidi, co nedosáhnou, nemají k dispozici tu původní investici třeba do zateplení nebo do něčeho jiného, prostě na to nemají. A buď umřou na ulici, jako bezdomovci, anebo musí umřít v tomhle domu, který teď mají. Nedostanou ty peníze. Já možná k Evropské unii, což je teďka nový návrh komise, který v podstatě bere pod sebe několik různých jakoby, oblastí, kde by ty státy členské měly více spolupracovat. Týká se hodně energetické bezpečnosti, to znamená, aby Unie nebyla tak závislá na různých dovozech typu plynu a ropy z Ruska a otvírá otázky nějakého společného postupu, protože energetika kouzelné Unie nás teda ovlivňuje poměrně zásadně, ale stále v podstatě tam platí do jisté míry velké pravomoci členských států. Teď je otázka, jak moc jít dál, jak moc otevřít dveře tomu, že se ještě víc bude rozhodovat Brusel. No to samozřejmě má jakoby svá pozitiva předpokládaná, ale samozřejmě to může mít určité hrozby. Pozitiva toho by to mělo mít v tom smyslu, že Česká republika nebo další státy pakliže budou nespokojeni třeba s tím, co dělá Německo, nebo že se dělá příliš vlastní pěst, tak by měly mít možnost určité ochrany do jisté míry v Bruselu. Což je otázka samozřejmě, jak to v praxi ta ochrana by mohla vypadat. Na druhou stranu samozřejmě tam může ještě víc být oslabeno, jak se říká, to právo volby energetického mixu, protože v tuhle chvíli, i když třeba by většina třeba současné politické scény preferovala dostavbu jaderného zdroje, tak to prostě z ekonomického hlediska jako musí být možné. A ani tady ta politická preference s tou realitou v finále nic nemůže. Takže říkám, ten nápad je dobrý, otázka je třeba, jak se podaří díky nápadu na vytvoření energetické unie nějakým způsobem dojít k tomu, že třeba těch 28 systémů různých podpory obnovitelných zdrojů energie bude nějakým způsobem sjednoceno. Myslím si, že to nebude vůbec jednoduché nezávidní tedy Evropské komise, protože ty státy to berou jako jednu ze svých klíčových oblastí, kde si rozhodují tedy víceméně sami. Ale říkám, je to příležitost i hrozba v jednom a
uvidíme, co jsou další praktické návrhy komise, protože to bylo víceméně deklaratorní legislativa, která s tím bude spojená, přijde i další měsíce. To byla otázka na limitu. Vy jste velmi správně řekl, že to prolomení limitů a vytěžení a spálení uhlí za limity je v přímé kontradikci s přechodem na nízkouhlíkovou ekonomiku. Je to tak, my jsme se na to snažili upozorňovat. Ten návrh vlastně na prolomení limitu pochází ze strany Ministerstva průmyslu a obchodu a z jeho pera pochází i poslední verze aktualizace státní energetické koncepce, která bohužel taky nepředpokládá dostatečné snížení emisí skleníkových plynů do poloviny tohoto století nebo do roku 2040, se tady ta koncepce počítá. Jsou tady nějaké závazky na úrovni EU, které hovoří o snížení emisí skleníkových plynů o 80 až 95% do poloviny století. A vlastně tento celounijní směr není respektován v tom návrhu státní energetické koncepce. Ještě nějaká otázka? Jsme unavení všichni, už to bude končit, ale dobře. Krátká otázka. Já jsem byl na besedě v Akademii věd, jak se tam... Teďka tam byl ten poslední panel v tom emisím CO2 a byl tam pán, je ve spolku, jmenuje se to Elektromobily.cz. No a říkal, že jako má fotovoltaiku na střeše, dobíjí s tím baterie, má dvě baterie, no a jako je v pohodě, ušetří benzín, že jo, protože na benzín je velká daň, že jo, je v pohodě. Proč se to tady neudělá? Proč nejezdí tady autobusy na tohleto a proč? Když se to dá nabít tam, protože když to berete ze sítě, tak měníte ze střídavé, no, jedno stejnosměrný, že jsou tam ztráty, takhle je to přímo, stejnosměrný na stejnosměrný a... Otázka na elektromobilitu. Když to ekonomicky vycházelo, tak s tím nezdí každý. Čas máme právě na rozvoj elektromobility. Tak já si to uvnu. Skutečně ČES má program na rozvoj elektromobility. Myslíme si, že tady to je věc, o které má do budoucna velký smysl uvažovat. Poněvadž, když se na to podíváme, tak veškerou ropu dovážíme, nebo takřka veškerou, konec konců i zemní plyn, na který se teď hodně přechází. To je taky dovozní záležitost z nemoc přátelských států. A elektromobilita by dávala dobrý smysl převést veškerou osobní dopravu do elektromobilů by znamenalo navýšit spotřebu elektřiny zhruba o 10 terawatthodin, což je docela představitelné numero. V současné době je situace taková, že elektromobil sám je vlastně placený, ale ta baterie je pekelně drahá, takže v součtu to nevíde. Ale jakmile přijde nějaký technický pokrok, tak elektromobility lze očekávat, získají velké pole. My se na to těšíme. Ještě dlužno poznamenat, že ale cena těch baterií dělá v posledních 10 letech zhruba to tež, co dělá cena fotovoltaiky v posledních 20 letech. To je to se klasá. Ještě nějaká? Ano. Já bych měl pár dotazy. Jeden dotaz, co se chtěl zeptat na podporu biopalek, kde si budí nízkouhlíkový ekonomiky patří nebo nepatří, k tomu dosahu. A potom ta podpora obyvatelných zdrojů přímo souvisí taky s tou ukládání energie. Tak jaký jsou teď nějaké perspektivní druhy ukládání energie, nebo jak ten vývoj v tom ukládání energie něco zkoumí? Otázka je jasná. U biopaliv tam se vede poměrně velice výživná debata. Takhle. Asi ten problém je třeba jakoby vnímat, že jednak jakoby biopaliva z hlediska dopravy samozřejmě jsou možnosti aktuálně několik samozřejmě jít cestou klasicky přimíchávání, jít cestou elektromobility, jít cestou zemního plynu pro nějaké mezidobí a po
případě jít úplně nějakým alternativním způsobem, který zatím není běžně rozvinutý s nějaké výjimkové články. Co se týká těch samotných biopaliv, tak Evropská unie se poměrně schválila díky tomu, že do roku 2020 nařídila přimíchávání 10% složky současných paliv tankovaných v dopravě, kdy vlastně se ukázalo, že velká část těch biopaliv je produkována někde v Latinské Americe a dovážena do Evropy, což teda jako není udržitelné ani z hlediska těch emisí, které se vyprodukují na tu dopravu, ani z hlediska tím, že musíte vykácet příslušnou plochu pralesů běžných a tím vyprodukujete opět CO2, takže ta bilance celková je ještě možná víc emisí, než bylo ušetřeno samotným spálením toho paliva. Nicméně objevují se nápady, technologie na biopaliva vyšší generace, které by znamenaly třeba je produkovat z odpadu, což je určitě fajn, otázka je samozřejmě cena a množství takhle vyprodukovaných biopaliv, takže v tuto chvíli si nedokážu tipnout, jestli teda EU přijde jakoby s nějakým novým cílem této oblasti. I kdyby náhodou nepřišla, tak je jasné, že z toho pohledu dlouhodobého je potřeba řešit jakoby emise z dopravy, a to samozřejmě bez toho, že bych říkal teďka, že teda tím klíčem budou biopaliva nebo elektromobily nebo nějaký jiný technologický zdroj. To se ukáže prostě v budoucnosti a možná to bude nějaký vhodný mix, možná to bude mix nějakých biopaliv vyšší generace s elektromobily. Já mám otázku, doufám, že to bude slyšet. Takhle, dotaz je takový. Kdyby teď přišel stát a řekl, ano, my chceme podpořit velice tvrdě bezemisní a dáme si ty anglické zákony, které jsou ve Velké Británii, že teda musí ta elektroenergetika jako opravdu vyloučit, tam musí veškerý fosilní paliva. A přišla bych na ČEZ a řekla, tak podívejte se, my chceme vytvořit contract for difference. Jaký parametry by ČES potřeboval pro jednotlivé zdroje zhruba, aby se rozhodl teda do toho investovat? Řekl by ČESu, jako my vám vůbec nechceme, jako rozhodněte si to dokonce, postavte. Takže jaký contract for difference by stanovil pro jednotlivé zdroje, bezemisní zdroje, aby je mohl provozovat? Jako s tím, že teda má zajištěno, jako že bude mít ten normální zisk. Tak já bych řádku by byl, aby to spočítal a vyskočil otázku na ty možnosti ukládání energie. Já na to nemám úplně jednoduchou odpověď, protože tam nevidím jednu dominantní technologii. Někdy se mluví o vodíkovém hospodářství, já na ně nevěřím osobně. Myslím si, že to je cesta, která je pěkná jenom v principu, ale technicky je podobná na fúzi, to znamená, že bude za 30 let a tento údaj se stále posouvá v čase stejným stylem, jako běží to teď. Myslím si, že na ukládání energie musíme jít cestou baterií a že půjdeme cestou existujících baterií, pouze jejich zlepšení. A právě příklad fotovoltaiky ukazuje, že to zlepšení může být tak obrovské, že změní vlastně poměry zcela zásadně. Baterie teď fungují, jsme schopni je vyrábět rozumně, ale otázka je, zda nejsme schopni je vyrábět třeba tak, že celkové náklady budou 10x nebo 100x levnější. Vlastně strana to navazuje už předtím. Věřím na baterie nebo superkapacitory, což je vlastně hodně podobné. Já bych ještě okomentoval možná tady to ukládání energie, tam teda skutečně jde o to dodat na ten trh flexibilitu a ten trh ji dokáže dodat strašně moc, nemusí to jít jenom těmi bateriemi, novými technologiemi, ale
i ty stávající technologie dokážou dodat mnohem víc. Možná jste zaregistrovali kratičké zprávičky, že Temelín teď dokáže sjet zhruba na poloviční výkon. To je hodně víc, než jsme dříve byli ochotní dělat. Dukovany už dobí několik let. Když se třeba díváme nyní na Vattenfall, u elektrárny v Německu, tak vidíme, že ta uhelná elektrárna, se kterou se běžně sjede na 50%, 50 až 60%, tak když se tam dostatečně zainvestuje, a nejsou to zase úplně ohromující sumy, tak s tou elektrárnou dokážou sjet dolů až na 20%. Čili i ty stávající technologie dokážou poskytnout poměrně hodně velkou flexibilitu. Nicméně musím říct, že tak, jak jsou zároveň dneska ceny na trhu, tak žádná tady z těch investic samozřejmě vyplácí. No, oni se dokonce, poznámka k těm přečerpávačkám, jak tu byli, oni dokonce Rakousko zrušilo stavbu řady přečerpávaček, protože se nevyplatí. Oni se vyplatí jako pokrývat špičky, protože to jedou jeden den dolů, protože oni vydržejí 8 hodin, že jo? Když si vezmeme dlouhé stráně, tak v podstatě za 8 hodin jsou dole a 8 hodin nahoře nebo podobně. Takže to je jako na začátku dne tam, na konci dne tam, nebo prostě kdy se potřebuje, ale jestliže mají držet zálohu pro OZE, tak to znamená, že načerpají se, když to funguje, pak čekají, až teda bude ten propad, když bude nějaká inverze, pak sjedou a zase dny čekají a prostě absolutně se nevyplatí, nezaplatí se ta investice. Takže oni se jako oni se vyplatí na pokrývání toho denního toho, čili to je ta kombinace jádra a toho doplněná něčím sluníčka a větru a doplněná nějakými vodními a takhle. Ale jako taková záloha, jako OZE se to opravdu ani ta přečerpávačka se nevyplatí, bohužel. No, když máte zadarmo, no. Vidíme, co tam. A ten druhý dotaz, na to přišlo. Ale jako takhle, ještě mám poznámku, že by neměli ty další zdroje, jako větrné nebo ta fotovoltaika, by neměli tu přednost, ale šli by podle té ceny. Tady ty výpočty děláme, nazýváme to plné náklady té elektrárny, tady jsme i ty v různých publikacích. Tam hrozně moc závisí, jak si ceníte kapitál. Podívat, když stavíte investičně náročnou elektrárnu, třeba větrnou nebo nevernou, kde ta investice je vysoká, postupně teprve za nějakou dobu budete z toho vybírat ty zisky, tak závisí poměrně hodně na tom, kolik je cena kapitálu. Dneska je cena kapitálu upřímně řečeno jako blízká nule. Dneska jako, se podíváme, jak Evropská centrální banka začala s kvantitativním uvolňováním, tak cena peněz jde poměrně výrazně dolů. Je otázka, jestli tady to vydrží přes celou tu dobu, co budete stavit. No a tady ten druhý důvod se může samozřejmě proto, abych vám nakonec žádná čísla neřekl. Máme napočítané, skutečně se dají najít v tom, co třeba energetická agentura evropská dává dokupy, jsou poměrně veřejně se dají sehnat. Vychází z toho, že jedna z nejlevnějších metod, jak si opatřit elektřinu, je postavit větrnou elektrárnu na dobrém místě. Potíž ale v tom, že to dobré místo jako většinou máte kolem lidí, nebo je tam Natura 2000 a tak dále, takže to dobré místo jako je těžko obsaditelné. Tady těch dobrých míst, jako jich mání, ty už jsou většinou obsazené. No, a ještě bych teda připomněl ty zákony, tady skutečně Británie to přijala nějaké zákony, ale tam jako super významný bod, ona je notifikovala všechny tady ty věci u Evropské unie. Tady to není v rukách české vlády, britské vlády, tady to je v posledku v rukách Evropské unie. A Evropská unie třeba v Británii jasně chtěla prokázat nedostatek elektřiny. A v té Británii ho fakt vidí, mají ho na spadu. Ne, to zatím není otázka České republiky, ze které se exportuje poměrně. Proto máme ten luxus ještě chvíli přemýšlet tady o tom, kterým směrem se vydáme. Pokud ještě otázka poslední.
jestli ne, výborně. Děkuji vám za pozornost, děkuji našim panelistům, že se účastnili na debaty. Materiály, discussion paper, můžete si ještě asi vzít, pokud vám to leží. Děkuji vám, že jste se účastnili a vlastně na dalších besedách. Já to pět až přijde, takže to budíš, tak to se teď už jde vytřídat.